jsem nevěděl příliš, co tam Já vás tady vítám po relaxačním přestávání. Dostáváme se do finále s tady přednáškama. Dneska teda bude poslední přednáška poslat Zinaja. Příště nás čeká poslední přednáška Patrického. Ještě než začneme, tak já bych chtěl několik ještě technických věcí. Já se omlouvám, možná tady často nezaznělo, já jsem to tady na začátku. Podmínky pro zápočet na tento seminář je dvoutřetinová účast, čili na ostatních přednáškách. My už jsme nějak tu účast tady zpracovávali, ještě tady dvě. Možná jedna poznámka, že se tady našli tak aktivní studenti, že se dokonce měli pod slovu podepsat vícekrát a paní více písmem. Prosím vás, nedělejte nám to, nebo to budeme pořídat záporně. Čili je důležité se podepsat lichý počet. Potom probíhá na fakultě tady standardně na konci semestru anketa o tom, jaký přednášky byly. Čili já to tady rozdám. Dneska je to anketa pro profesora Cejnára. Jako tak, on to hodnotí učitel, ne přímo předmět, ale i přednášející, či na ty příští přednášky tady budeme posílat další takový paklík týkající se profesora Podolského. Čili prosím vás, vyplňte na ty otázky. Možná ty otázky nebudou připadat, že jsou nejvhodnější na tenhle ty přednášky, ale to jsou standardizované otázky, které prostě už ty ankety jsou několik let a jako s tím se nedá nic dělat. Tak já vám předně velmi děkuji, že jste dorazili i po té přestávce relaxační, i když je dneska utkání v ledním hokeji, ale to ještě teda můžete samozřejmě do té doby odejít. Ale někteří, co je teda víc, mě říkali, že kvůli tomu ani nešli na rande, což považuji teda za fakt velikánskou oběť. A těmto lidem speciálně velice děkuji, že tady jsou. Dnešní teda přednáška je moje poslední a bude se týkat chaosu a komplexity. A to divné slovo všechno fyzika tady má vystihnout skutečnost, že se dostaneme i daleko docela za hranice fyziky. To znamená, všechno i to, co není fyzika, vlastně je fyzika, protože se to nakonec řídí stejnýma rovnicema leckdy, jak uvidíme, jako ta fyzika. Jo? Takže všechno fyzika. Dneska budeme hodně mluvit o všechno fyzice. Já bych tady úplně na úvod své přednášky nabídl něco, co už jsem kolikrát někde povídal. A sice, že to je moje osobní dělení fyziky. Jako fyzika se samozřejmě standardně dělí na mnoho různých disciplín, jako třeba mechanika, termodynamika, optika třeba a další, že jo? Ale těch je hodně, člověk si to nemůže zapamatovat. Já mám jenom dvě ty kategorie. A sice fyzika prvního druhu a fyzika druhého druhu. Fyzika prvního druhu, to je kódování. A je to, jako příklad je zde. Je to zakódování složitých jevů, který pozorujeme v přírodě, v experimentech různých, do jednoduchých rovnic. Tak příklad par excellence jsou Maxwellovy rovnice, že jo, který zakódovali obrovský široký spektrum elektromagnetických jevů. Prostě všechny ty jevy se dají zapsat pomocí těchto rovnic, respektive, že jo. Tohle jsou jenom ve váku, tak ale rozumíte mi, co chci říct. Teďka, co je to ta fyzika druhého druhu? No tak už jako je jasný, že to bude ten, že ty implikace tady poběží tím druhým směrem. Je to teda dekódování. Jako některé rovnice mají tu vlastnost, že jsou, ačkoliv jsou velmi jednoduché, tak je v nich ukryto obrovské bohatství jevů. To jsou ostatně i ty Maxwellovy rovnice, že jo? Jako příklad tohohle typu fyziky jsem tady napsal problém tří těles, kterým se ještě budeme zabývat dneska během přednášky. To je vlastně nesmírně složitý systém, který ovšem je zakódován do úplně triviálních rovnic. Ty rovnice vlastně byly získány v předchozím procesu kódování, že z problému dvou těles, že Keplerův problém. Dvě tělesa kolem sebe nějak obíhají. A pomocí toho se dostalo, že jo, zákon gravitačního působení. A teďka vezmete ty samé rovnice, ale přidáte tam ještě jedno těleso. A ukazuje se, že to je prostě nesmírně komplikovaný problém, který nedokážeme přesně vyřešit a který v sobě skrývá obrovský bohatství různých fenoménů a jevů,
který jsem tady jenom takhle jako symbolicky prostě označil, teda vyznačil těmito obrázky, které se skutečně všechny týkají nějakým smyslu toho tříčásticového problému. Je tady ten André Poincaré, protože o něm ještě budeme mluvit, to je teda člověk, který tu komplexitu toho problému tří těles v pravém slova smyslu objevil skutečně. Tak, moje přednáška se teda bude tentokrát skládat ze tří částí. Na první části se právě budeme zabývat chaosem v klasické fyzice nebo v klasické mechanice. Potom přejdeme mimo fyziku, budeme mluvit o komplexitě. Prostě ta klasická mechanika nás inspiruje k té komplexitě. A nakonec samozřejmě, jak to v mé přednášce vždycky musí být, se dostaneme i ke kvantové mechanice. Ale tam je prostě ten pojem chaosu velmi diskutabilní a jaksi netriviální, takže se pokusíme jenom něco malinko říci o tomhle, s tom problému chaosu v kvantové mechanice. Tak začneme tou klasickou mechanikou. Takže já bych jako ze všeho nejdříve řekl, že vlastně rovnice klasické mechaniky, dynamické rovnice, Hamiltonovy rovnice, tyto rovnice, které jsme už několikrát v rámci těchto přednášek viděli, že vlastně vyjadřují cosi jako tok jakési kapaliny fiktivní ve fázovém prostoru. Vy si totiž můžete představit, že vezmete bod ve fázovém prostoru PQ, jo, to je nějaký bod tady, a teďka tyhle ty rovnice vlastně vyjadřují, že jo, jaká je derivace souřadnice a derivace hybnosti v tom místě, čili vyznačují jakousi šipečku v tom daném bodě. A já, když se pohnu prostě o infinitesimální čas podél té šipečky, tak se ocnu v novém bodě a tam zase spočtu novou šipečku a takhle prostě jedu podél nějaký proudový čáry jakýsi, což je teda trajektorie v tom fázovém prostoru. Takže celý, vlastně když takovýhle šipečky nakreslíte ve všech bodech toho fázového prostoru, tak je to vlastně proudění. Jo? Proudění jakési kapaliny, fiktivní. Tak a teďka, vy jste zvyklí z přednášek, že jo, a vlastně tady prostě duše matfizáka je k tomuto vychovávána, že když dostanete nějaký takovýto problém, například Hamiltonian, někdo vám předloží Hamiltonian, tak vy si sednete a teď ho se snažíte vyřešit, že jo, snažíte se analyticky vyřešit ty dynamické rovnice, najít řešení, to znamená, že to je třeba kosinus omega t nebo něco takového. To skutečně jde, že jo, jde to pro řadu problémů, například pro matematické kyvadlo, harmonický oscilátor nebo Keplerův systém, ale je takových systémů mnoho samozřejmě, kde to skutečně jde vyřešit analyticky. Ale já vám teď chci říct, že těchto systémů je v přírodě naprostá menšina, respektive kdybyste si představili všechny možné Hamiltoniány, dejme tomu jako jakýsi oceán, jo, jako nějaký kontinuum, tak ty systémy, ty Hamiltoniány, které se dají analyticky řešit, by tam prostě představovali ostrůvek, který byste ani neviděli, nebyl by prostě patrný, protože má v podstatě množinu míry nula, dá se to tak říct. Jo, těch analyticky řešitelných systémů, ty prakticky ani neexistují, je jich jako jenom velmi málo. Skoro všechny systémy jsou neřešitelné. No, co je toto vzácné privilegium, který teda činí ten systém řešitelným? Tak tomuhle privilegiu se říká odborně integrabilita, to je vlastně něco, ten pojem vyjadřuje to, že se ten systém dá zintegrovat, dá se najít teda řešení. A dá se říct, že ta integrabilita v podstatě není nic jiného, než jakási forma, jakýsi typ symetrie. Jo? Je to taková jako vyšší forma symetrie. Protože integrabilita vlastně znamená, že ten daný systém má dostatečný počet integrálů pohybu. To znamená veličin, které se zachovávají. A konkrétně ten dostatečný počet znamená, že by těch integrálů pohybu mělo být tolik, kolik je počtu stupňů volnosti toho systému. Takže například, když mám dvoudimenzionální systém jako v rovině definovaný, tak mám čtyřrozměrný fázový prostor, jo, tak potřebuju dva integrály pohybu. Jeden ten integrál pohybu je Hamiltonian a potřebuju ještě jeden, jo, jinak ten systém nebude integrabilní. Když mám jednodimenzionální systém, tak ten integrál pohybu automaticky existuje, protože to je ten Hamiltonian. Pokud se zachovává teda energie, je to Hamiltonovský systém, konzervativní, tak je integrabilní taky. Jo? V 1D to je prostě naštěstí furt integrabilní, ale od 2D vejš už to není integrabilní skoro nikdy, protože potřebuju dodatečné integrály pohybu. Oni teda ty integrály pohybu by měly být ještě jako vzájemně kompatibilní, to znamená, že jejich Poissonovy závorky by měly být rovny nule a tak dál, to nebudu tady rozebírat. Když toto je splněno, jo, tak
tak se děje to, že vlastně to, ten tok v tom fázovém prostoru se, je vlastně lokalizován na jakýchsi nadplochách, jo, a vlastně je právě vykazuje jako silnou míru organizace. Představme si to například v tom systému se dvěma stupni volnosti, tak mám čtyřdimenzionální fázový prostor a protože se zachovává energie, tak vlastně ten systém v tom čtyřdimenzionálním prostoru se pohybuje po jakési třídimenzionální nadploše, takže už jsem ve 3D, to už si umím představit, ale pokud existuje ještě ten jeden dodatečný integrál pohybu, tak najednou to ještě celý lokalizuju na plochu, jako obyčejnou plochu v tom 3D. A teď se ukazuje, že pokud ten systém je opravdu integrabilní, jsou splněny všechny tyhle vlastnosti, včetně těch Poissonových závorek, tak se stane to, že ta plocha je topologicky ekvivalentní toru, čili jakýsi pneumatice. Ona to nemusí být opravdu torus, ale jako nějakým prohýbáním, nějakýma transformacema z toho uděláte torus a ta trajektorie se prostě jenom navíjí na ten torus. Jo? V tom jednodimenzionálním případě teda ten torus, to vlastně ty tory zdegenerují jenom do jakýchsi kružnic. Jak vidíte tady v tomhle případě, to je jako jakési matematické kivadlo. To je ten tok ve fázovém prostoru pro matematické kivadlo. Jo? Tady mám úhel, tady mám tu hybnost nebo úhlovou rychlost, která prostě souvisí s tím úhlem. A teďka ty kmity jsou vlastně tady tyhle ty kružnice. Když pak už máte dostatečnou energii to kivadlo, tak se začne takhle prostě protáčet, to jsou tyhle ty křivky dál. Jo? Takže takhle to vypadá s integrabilními systémy. Jak to je, když teda systém nemá tu dostatečnou symetrii, když nemá dostatek těch integrálů pohybu? Co o tom můžeme říci? No tak můžeme o tom říci jen velmi málo. Můžeme o tom říci teda, že ten tok v tom fázovém prostoru, Hamiltonovy rovnice mají ten charakter, jak jsem tady ukazoval v jedné z předchozích přednášek, že zachovávají objem ve fázovém prostoru. Jo, to bylo v té statistice, jak jsme tady mluvili o šipce času. Tak představte si, že si vezmete nějakou buňku fázového prostoru, nějakou oblast fázového prostoru a teďka ji budete vyvíjet pomocí těch rovnic, tak ty rovnice mají tu vlastnost, že objem té buňky zůstává stále zachován, že se nemění s časem. Jo? Takže ta kapalina fiktivní, která v tom fázovém prostoru proudí, je nestlačitelná kapalina. Ale to je asi tak všechno, co o tom můžeme říci, jo? Protože samozřejmě ten tvar té kapky tady se může stávat libovolně komplikovaným a on se taky libovolně komplikovaným stává. Jo? On prostě postupně ta kapka jakoby při zachování svého objemu zaplňuje postupně celý ten fázový prostor. Jo? A jde si to představit například tak, že máte sklenici vody a do ní kápnete ingoust, kapičku ingoustu, tak napřed jí máte krásně lokalizovanou nějak, jo, ale postupem času se ta kapka rozplizává v celé té sklenici, ale jako je jí pořád stejně, že ten počet molekul v té kapce se nemění, jo, prostě takže ten objem tady se nemění taky, jo, ale ta kapka se prostě rozšíří po celém tom fázovém prostoru. A teďka, když se podíváte na nějakou takovouhle prostě jaksi křivku, která by omezovala tenhle ten prostor, tak je jasný, že ten útvar se jakoby rozplývá, rozplizává po celém tom prostoru, čili jeho lineární rozměr roste. Jo? A to znamená, že se vlastně trajektorie exponenciálně vzdalují, že tady velmi blízké trajektorie se prostě dostávají daleko od sebe a tomuhle se říká, to je vlastně prvotní příznak chaosu, říká se tomu efekt motýlího křídla. Proč? Jo? Protože se říká, že někde motýl zamává křídlem na Havaji a v Texasu z toho můžou mít prostě tajfun nebo něco takového. Jo? Protože maličkatá změna počáteční podmínky způsobí obrovskou změnu po nějakém dlouhém čase. Tak tohle je definiční vlastnost chaosu. A tady si hnedle můžeme ukázat na tom problému tří těles, jak takový chaotický systém vypadá. Tady teda není ten efekt motýlího křídla, ale vidíte komplikovanost řešení takového chaotického systému problému tří těles. Tady mám srážku tří těles. Jo? Mám na jedné straně mě přilítává tady jedno těleso, to je teda těleso číslo 3, a tady z druhé strany přilétá vázaný systém těles 1 a 2, jo? Jakože třeba nějaký planetární systém, a teď se jako srazej. Takhle by to klidně mohlo fungovat při nějaký prostě nějakým astronomickým prostě procesu, že jo, třeba. Teď tady jako takovejhle šílený zhluk, jako čar,
který to se tady děje vevnitř, a pak z toho vychází těleso 2, to bylo původně v tom vázaném stavu, a vázaný stav těles 1 a 3. Tady vidíte, jak se ty tělesa přeuspořádávají. Jako sotva se prostě setkají všechny, tak ta dvojka se rozhodne změnit partnera, přejde prostě k té trojce, pak se zase rozhodne vrátit, pak jsou chvilku všechny tři pohromadě, pak se zase jsou 2, 3. No a nakonec teda dobře jí tak, ta dvojka odlítává sama a jednička a trojka se dali dohromady. No, tohle jako je opravdu jen stěží upočítatelný proces. Vidíte, že tady prostě ten proces je natolik komplikovaný, že maličkatá změna jako v jakékoliv fázi by znamenala, že ten proces bude probíhat úplně jinak. A toto značně nabourává takovou tu představu, kterou už začínali mít lidé v 19. století, že totiž vesmír je jakýsi obří hodinový stroj, který funguje perfektně, a my vlastně, kdybychom byli dostatečně inteligentní, tak bychom dokázali prostě přesně předvídat, co se stane, dokonce bychom i věděli, co se stalo v minulosti, protože to je všechno obsaženo v tom jediném konkrétním jakosi okamžitém stavu toho celého vesmíru. Stělesněním této představy je tady Laplace, který prohlásil, tady bych to si dovolil přečíst, že intelekt, jenž by v jistém okamžiku znal všechny síly, které uvedly přírodu do pohybu, a polohy všech věcí, z nichž se příroda skládá, by v jediné formuli obsáhl pohyby největších těles vesmíru i pohyby těch nejmenších atomů. Pro takový intelekt by nic nebylo nejisté a před jeho očima by se zpřítomňovala budoucnost stejně jako minulost. Jo, takže vlastně všechno je dáno, je to jako klasický determinismus. Jo, a ten vlastně teďka tím poznáním, že vlastně klasická mechanika vykazuje chaotické řešení, padá, jo? Protože, jak ještě ukážeme později, tak ten intelekt, i kdyby byl vesmír složen z konečného počtu těles, tak ten intelekt, který by byl schopen tohoto výkonu, o kterém mluví Laplace, by musel mít nekonečnou výpočetní kapacitu k dispozici. Jo? I pro konečný počet těles, které by v tom vesmíru byly. Takže prostě to je prakticky nemožné. Jo? Z faktického hlediska ten determinismus neexistuje, protože se nedá jako realizovat takový výpočet. Tak, já bych tady řekl pár slov o historii toho tříčásticového problému, což je velice zajímavý právě, to je docela taková významná historka vědy, protože jako samozřejmě tříčásticový problém byl velmi významným problémem v 19. století. Na tu dobu, na toto téma bylo opublikováno několik, jako obrovské množství článků, což bylo teda v té době několik set, což na tehdejší poměry bylo opravdu hodně. A pak se do toho problému právě vložil Henri Poincaré, a ten tam udělal docela zásadní problém, ten vlastně založil tadyhle tu oblast klasického chaosu. To bylo tak, že v roce 1885 vypsal tento pán, což byl švédský a norský král Oskar II., vypsal u příležitosti svých 60. narozenin vědeckou soutěž. To už se od té doby tenhle zvyk nějak neudržuje. Teda jsem dlouho po žádné takovéhle soutěži, kterou by vypsal nějaký potentát, neslyšel. Tak cílem bylo nalézt obecné analytické řešení ve formě konvergující řady dynamického systému mnoha těles v nebeské mechanice. Poincaré tam prostě poslal svoji práci a komise, kterou to nebyly žádný jako Bčka, to byl Karl Weierstrass, Charles Hermite a Gösta Mittag Leffler. Mimochodem ten Leffler, to byl teda Švéd, který právě tomu ten král ho pověřil, aby to zorganizoval. A to byl ten člověk, teda takový drb, co jsem slyšel, že kvůli tomu se nedává Nobelova cena v matematice, protože on prej přebral ženu Alfredovi Nobelovi. Tak, no, byl to jako fešák celkem, si myslím. Takže tato komise prostě celkem bezproblematicky vyhlásila toho Poincarého vítězem té soutěže, přestože striktně vzato ty podmínky úplně nesplnil, jo? On nenalezl konvergující řadu a tak dále. No nicméně nějaký řešení prostě předložil. A tato práce měla být publikována, už byla připravena k tisku a editor, což byl nějaký, myslím, že to byl asistent toho Mittaga Lefflera, si stěžoval, že jsou tam některé matematicky neúplně jasné věci.
No, ten Poincaré dlouho mlčel, nějak nereagoval, tenkrát to taky šlo pomalu, nebyly e-maily, jsem slyšel ještě, nebo tak nějak. Takže dlouho bylo ticho a mezi tím už ta práce byla připravena k tisku, už byla prostě vytištěna v podstatě, jenom nebyla distribuována. A tu se ozval ten Poincaré, že tam našel fatální chybu. A prostě tak, že práce šla do stoupy, on napsal novou práci, která byla prakticky dvakrát tak dlouhá, 270 stránek. Tu na vlastní náklady vydal, čímž teda utratil veškerý peníze, co získal na té ceně, ještě víc. Ještě teda dostal zlatou medaili, tu mu pak prej ukradli z pracovny taky. Jako. Takže vůbec teda fakt nic nevydělal. Ale ty výsledky, teda ta nová práce vlastně položila základy oboru, který mu dneska říkáme klasický chaos. Jo? Takže ta práce prostě je jako základní vlastně z hlediska tohoto oboru. Tady je vidět, to je vlastně ta, takhle se to jmenovalo, problém tří těles a dynamických rovnic, nebo tak něco. Tak, pojďme se podívat na ten problém tří těles v té jeho nejjednodušší možné formě. Jak uvidíme, že i v nejjednodušší možné formě pořád ten systém je, teda ten problém je náročný a chaotický. Ta redukce, takzvaný redukovaný problém tří těles, spočívá v tom, že vy si představujete, že jedno z těch těles je nekonečně lehký. To znamená, že ono neovlivňuje ty dvě tělesa, jenom prostě lítá v jejich poli. To je jedna aproximat, nebo jeden předpoklad zjednodušující. Druhý předpoklad je, že to je celé v rovině. Jo? A třetí předpoklad ještě bude ten, že vy samozřejmě dokážete vyřešit pohyb těch dvou těles, jo? Těch, co mají nenulové hmoty, ty se vzájemně ovlivňují a budete předpokládat, že se pohybují po kruhové, nikoli v eliptické orbitě. Takže to jsou tři předpoklady. Za těchto předpokladů teda sformulujete velmi jednoduše a rychle rovnice, kterými se bude řídit poloha toho třetího tělesa. Jo, vy vlastně si to celý posadíte do rotující soustavy, která je spojená s těma hmotnýma tělesama. Ty jsou tam umístěny takhle. Ještě se tam udělá nějaká redukce, že se zavede parametr míň, který vyjadřuje jak vlastně hmotnosti těch dvou těles, tak jejich polohy. Jo. Tady to má prostě těžiště je přesně v bodě nula, jo, a vhodnou volbou jednotek vždycky můžete udělat to, že máte tenhle jediný parametr míň. Jo. A teďka rovnice toho pro to třetí těleso budou vypadat takhle, kde U, to je vlastně, to jsou jako obvyklé dynamické rovnice, že jo, síla se rovná gradient potenciálu tady na této straně. Ten potenciál vypadá tak, že to je obyčejný gravitační potenciál od těchto dvou těles. A navíc tady je odstředivá síla, že to je celý v rotující soustavě. A v těch rovnicích ještě jsou tady tyhle ty členy a to zase není nic jiného než Coriolisova síla, protože to je v rotující soustavě. Jo? Takže jako snadno pochopitelná soustava rovnic. Ukáže se, že tam existuje integrál pohybu. Integrál pohybu, to je takzvaná Jacobiho energie, to je tohle. To je jakoby normální kinetická energie plus tenhle potenciál U, tahle potenciální energie. Jo? Jako, takže je to de facto jakoby pohyb jednoho tělesa v takovémhle obskurním potenciálu, který jsem tady namaloval pro mí rovná se 0,4. Jo, v tomhle potenciálu je tady pět těch nestabilních rovnovážných bodů, kterým se říká Lagrangeovy body. Že to jsou polohy nestabilní rovnováhy toho třetího tělesa vzhledem k těmhle tělesům. Jo? Jsou to tyhle ty body, které jsou tady namalované. Takže tohle je nám teďka řešiti. Jo? Teda problém Země měsíc, který budu ukazovat za chvilku, je hrozně malinký, to je mnohem menší než to 0,4, je to něco takovýhleho. Jo? Ale ten potenciál jsem nakreslil pro 0,4, aby vůbec bylo vidět dobře, jak vypadá. Tady už je nějaká simulace dynamiky, kterou jsem teda někde stahnul. A tady už je vidět, že to má nějaký chaotický řešení, který, jako když máte nějak energii vhodně nastavenou tak, aby ten systém byl vázaný, tak ta trajektorie jako může takhle přelétávat mezi těma dvěma tělesama, jo? Že tak se tady nějak chaoticky šmrdolí mezi. Jo? To je tady vidět, ale uvidíme to ještě podrobněji na těch dalších. Tak, tenhle systém, jak jsme viděli, má jenom dva stupně volnosti, x a y, jo? Což je krásný, ale stejně to je moc, protože fázový prostor je čtyřdimenzionální, to si furt neumíme představit. Tak musíme to nějak vizualizovat lépe, jo? Prostě pomocí nějakého maximálně třídimenzionálního zobrazení. A tohle to právě vymyslel Poincaré, jeho geniální nápad, že bude
zobrazovat ten systém vždycky jenom při průchodu určitým řezem fázového prostoru. Jo? Takže tomu se dneska říká Poincarého mapa nebo Poincarého řez. Jo? A v podstatě to znamená, že vezmete tu trajektorii, která takhle lítá v tom nějakým teda 3D v podstatě prostoru, protože máme definovanou tu energii a vždycky, když projde nějakou rovinou, například rovinou y rovná se 0, z jedné strany, teda je třeba ještě to udělat, že neberete průchody z té druhé strany, jenom z té jedné strany, tak tam uděláte tečku na tom řezu. A tyhle ty tečky budete zobrazovat. Jo? Dá se ukázat, že když je to takovýhle problém se 2 stupni volnosti, takže každým tímhletím řezem tady budete teda vynášet hodnotu x, tý souřadnice druhé x, a tady bude x tečkou. Derivace, prostě rychlost podél týhletý souřadnice. Vlastně to y s tečkou už je určené, protože mám určenou energii, že? Tak to už dopočtu z té energie. No, tak dá se teda ukázat, že každým bodem prochází právě jedna trajektorie. A teďka, pokud bude existovat ten druhý integrál pohybu, který z toho systému bude činit integrabilní systém, tak by to mělo být tak, že ty průchody se budou ukládat na jakési křivky. Jo? Ty křivky to budou v podstatě průsečíky této roviny s těma torama, o kterých jsem mluvil. Jo? Čili ty křivky budou, tady bude prostě definovaná ještě nějaká dodatečná rovina, což je ten torus, po který se pohybují ty trajektorie, a ty řezy by třeba mohly vypadat nějak takhle, když bych zobrazil průchody mnoha trajektorií, mnoho průchodů mnoha trajektorií. Kdyby neexistoval žádný druhý integrál pohybu, tak bych očekával, že nebude existovat žádné omezení a že ty body, prostě, že ty průchody budou jako zaplňovat postupně celou tu rovinu, jo? Pro tu danou energii. Tak, tady je teďka, jak to vypadá doopravdy. Za tenhle obrázek vděčím tady Pavlovi Stránskému, co tady teďka sedí, který to asi za 2 hodiny spočítal. Protože já jsem zjistil, že v literatuře prostě se tenhle obrázek jako ku podivu nedá najít. Já jsem myslel, že to napíšu do Google a že to i hned na mě vyleze. A ono to tam prostě není. Jako našel jsem nějaký Poincarého řez, v podstatě tenhle Poincarého řez, a ten byl špatný. Jo? Prostě z nějakého důvodu to bylo špatně spočítané určitě. Jo? Nebylo to špatně, ale nebyl to jako Poincarého řez v pravém slova smyslu. Tady tenhle ten řez obsahuje, já nevím, několik desítek trajektorií se tady vzalo a u každé té trajektorie se počítalo třeba něco jako 1000 průchodů nebo takový nějaký číslo. Teď počítají se průchody tady touhletou rovinou, tam jako vzhledem k tamtomu obrázku, a vždycky jenom průchody z téhle strany. Jo? Že y je 0, průchod z téhle strany. A vypadá to jako takovýhle rejnok, takže tady je souřadnice x, to je tahle souřadnice, a tady je rychlost podél toho směru x. Jo? A teďka je to teďka počítáno prostě pro tu soustavu Země, Měsíc. Země je tady, Měsíc je tady. Jo? A vždycky u toho tělesa ta hybnost nebo ta rychlost může nabývat velikánských hodnot, což je nějak dáno tím, že ten přitažlivý potenciál tam tu částici strašně urychluje, takže může opravdu tam letět hodně rychle. Takže ten řez jakoby se tady hodně takhle zvedá tady i tady, u té Země i u Měsíce. A co na tomhle obrázku vidíte? Tady vidíte spousty obrazců, tak tady to vypadá jako takový ty regulární, jako ten regulární Poincarého řez, o kterém jsem tady mluvil. To jsou skutečně jakýsi tory, které existují v tom fázovém prostoru, a za takovýhle obrazce jsou tam zodpovědní třeba trajektorie podobné této, ono je to dokonce barevně značený, čili tenhle ten řez, přesně tato křivka tady je touhletou trajektorií daná, jo? Ona tam prostě lítá pořád kolem tohoto tělesa, kolem Země, a vytváří tam jako velmi pravidelnou strukturu. Jo. Naopak třeba zase máme tady, že jo, mám takový obrazec, který je někde poblíž toho Měsíce, zase je to analog tohoto, jo, podobný orbit. Pak jsou tady taky orbity takový už jaksi exotický, jako třeba tenhle, ten přispívá tady v těchto částech. Pak tady mám orbity zase regulární, někde tady mezi, to je někde kolem toho jednoho z Lagrangeových bodů, tady na té spojnici, jo, tak ty tady obíhají nějak takhle. Ne, možná, že ne, ten obíhá pořád kolem Země, tenhle ten orbit. Ale pak jsou tady taky orbity, které skutečně vytvářejí takovou tu chaotickou změť, které tu plochu vyplňují jakoby celou, že? A to jsou už ty chaotické orbity. To je jako tenhle, kdybychom ho dost dlouho sledovali,
tak zjistíme, že on opravdu, to je ten orbit, co jsem tam ukazoval předtím, že on dokáže prolíst tadyhle do tohohle toho krčku, jo, že vlastně, a teď, ne, a bohužel jsme. Takže já tady teda nebudu čekat, možná už jste to viděli tam, jako, to jsou skutečně chaotické orbity, takže tady na tomhle případu, teď tam totiž, on tam poletí hned na začátku, na tomhle příkladu vidíte, že takovej reálnej systém, jako je něco mezi, velmi často je to něco mezi chaotickým a regulárním systémem. A je tam! A teď zase vyletěla, už tam nepůjde. Jo, takže jsou tady prvky regularity, prostě pro některé ty orbity, ale zase někde je prostě tato chaotická změť. Tak. A na celém tom procesu je nejzajímavější to právě, jak se přechází od těch regulárních k těm chaotickým. Já na začátku, představte si nějaký systém, který, dejme tomu, je integrabilní, jo, jako je přesně, je perfektně regulární, orbity se pohybují po torech, takže Poincarého řezy jsou jako krásně pravidelné křivky. A teďka já tam dám nějakou malinkou poruchu a začnu ji zesilovat. Tak co se začne dít, že jo? Jako ten systém postupně tu svoji, ten už o tu integrabilitu vlastně de facto přijde hned s infinitesimálně malou poruchou, ale jako co se bude dít? Stane se hned to, že tam se celý ten fázový prostor schaotizuje, nebo se to tak nějak postupně bude přeměňovat? A od tohle to je naprosto fascinující proces, jak se to reálně děje. A je to jako velmi matematicky velice jako komplikovaný proces. A skutečně v dnešní době to vlastně se studuje převážně v oblasti matematiky. Tady jsou matematici, kteří se tímto problémem zabývali. Birkhoff, Kolmogorov, Arnold, Moser, jo, a další, jo, kteří prostě tady jsou nějaký matematický disciplíny v podstatě, kterých se tato oblast týká. Takže já bych jako zdůraznil, že to je matematický, vlastně matematické studium, které je ale velmi fascinující, že ten proces je nesmírně složitý a má úžasné rysy. Tak první věc, kterou bych chtěl říct, já budu postupovat prostě retrográdně, to je od těch pozdějších objevů k těm bližším. Někdy v 50. letech teprve, v 50. 60. letech byl sformulován teorém, takzvaný Kolmogorov-Arnold-Moserův, neboli KAM teorém, který vlastně definuje, které, jako když mám ten integrabilní systém a zapnu to neintegrabilní poruchu, tak které z těch torů přežijí tu poruchu a které zahynou, které ta porucha prostě rozbije. To se dá vlastně nějak určit matematicky. A právě ten KAM teorém řeší, jako které z těch orbit budou ty šťastnější a které ty méně šťastné. Tak velmi zhruba se dá říct, že ty nejšťastnější orbity jsou ty nejošklivější. Jo? To jsou takové, totiž když máme ten, budeme to teďka dělat pro dvourozměrný systém, to jest mám čtyřrozměrný fázový prostor a ty tory jsou obyčejné třírozměrné tory, tak v tom toru vlastně vždycky existují dvě frekvence, že jo? Frekvence, ze kterou se ten systém pohybuje podél té hlavní kružnice, tak to označím, dejme tomu, omega 1, a pak frekvence, s jakou se pohybuje kolem té vedlejší kružnice, to označím omega 2. A o tom, jestli ten torus je šťastný nebo nešťastný, nebo méně šťastný, rozhoduje poměr těch dvou frekvencí, číslo mí. Tak v první řadě to mí může být třeba racionální číslo. V takovém případě ta trajektorie, jak tady takhle obíhá, se po nějakém počtu oběhů na sebe naváže a bude to periodická trajektorie. Tak takový torus, na kterém je takováto periodická trajektorie, to je úplně ten nejnešťastnější torus, protože ten vyhyne okamžitě, ten nemá šanci na přežití. A tady je ilustrace, to je Saturn, to je prstenec a tady vidíte takový mezery v tom prstenci. To jsou právě trajektorie, kde by ta, nebo to jsou vlastně oblasti, kde by ty částice v tom prstenci byly v nějaké rezonanci s pohybem některého z měsíců. Jo? A takové to prostě tyhle řešení jsou chaotická. Nebo tyto tory, prostě tato řešení zahynou ze všech nejdřív. No. Potom se dá říct, teda, OK, podmínka, aby vůbec ten torus mohl přežít, je teda, aby to mí bylo iracionální číslo. Pak se teda nejedná o periodickou orbitu. Ale teď ještě záleží, jestli je to hodně iracionální číslo nebo málo iracionální číslo. Což se zdá jako, co to je, prostě buď je číslo iracionální nebo je racionální. Ale ono se právě dá říct, že některé čísla jsou víc iracionální než jiný. Jo? A to kritérium je zhruba takový, že
Já jako každý racionální číslo, teda každý iracionální číslo můžu jaksi aproximovat nějakou racionální řadou, že budu prostě se k němu přibližovat pomocí racionálních čísel. A vlastně jedna z nejefektivnějších metod takovýhle aproximace je pomocí řetězových zlomků. To jsou takovýhle prostě potvory, které mají pořád ty další zlomky v tom jmenovateli. Tohle to je mimochodem řetězový zlomek pro zlatý řez. Ten má všude jedničky. To už je vidět, že to je výjimečný číslo. Takže pomocí řetězového zlomku se dá dokázat, že prostě že vždycky, když si vezmu tady ten jmenovatel toho racionálního čísla, který mě charakterizuje ten řetězový zlomek, takže ta konvergence bude rychlejší než 1 lomeno M2 na druhou. Jo? 1 lomeno M2 na druhou. Prostě, že jak to M2 roste, takže se přibližuju k tomu skutečnému číslu prostě takhle rychle. Jo? Ale jsou iracionální čísla, jako je právě třeba ten zlatý řez potvora, který vzdorujou týhle aproximaci tím, že zase mají tady jako ještě další křivku, která jde ze spoda a která říká, že se ta aproximace nemůže přiblížit rychleji zase než toto. Jo? Čili to je opravdu vlastně ta konvergence pro takovýhle iracionální čísla, které mají tuhle tu spodní hranici, ta konvergence je vlastně relativně pomalá. Nemůže být prostě o moc rychlejší než tady tohleto. Jo? Takže takovýhle iracionální čísla právě nazvu více iracionální čísla, než zatímco ty čísla, kde to může skonvergovat jako rychleji, než jako by byla libovolná takováhle mez v tomto tvaru, tak pak ty nazvu méně iracionální čísla. Jo? A teďka ta podmínka pro přežití daného toru při dané síle poruchy právě přesně souvisí s mírou aproximace nebo s rychlostí konvergence té racionální řady k tomu iracionálnímu poměru frekvencí. Jo? Já to nebudu rozebírat jako víc. No prostě v podstatě takový nejvíc vzdorující trajektorie, které jsou opravdu hodně odolné, jsou trajektorie, které by měly teda poměr těch frekvencí, ten zlatý řez, anebo nějaký odvozený poměr. To znamená, že by se třeba v nějakém místě začala, že ta řada by byla nějaká jiná až do určitý chvíle a pak by začala nabývat toho tvaru, toho zlatýho řezu. Jo? Tak to by byly trajektorie, které by hodně vzdorovaly ty poruše a pořád by tam zůstávaly. Ty jejich tory by se nějak deformovaly, ale pořád by tam trčely a byly by to takový ty regulární ostrůvky v tom moři už chaosu, který by bylo kolem. Tak, co se teda stane? Teďka víme teda zhruba, jako které tory můžou přežít aspoň chvíli a které ne. A když teda ten daný torus zemře, co se s ním stane? Tak zůstanou po něm sirotci, že? Siroty po něm zůstaly. Teda sirotci, když je to ten torus, tak sirotci po něm zůstali. A ty sirotci to je sudý počet periodických trajektorií, neboli na tom Poincarého řezu by to byly nějaké body, pevné body na tom Poincarého řezu, které by se jako opakovaly. A sudý počet takovýchto trajektorií. Polovina z nich by byly stabilní trajektorie, to ty se projevují jako tyhle ty ostrůvky tady. Polovina z nich by byly nestabilní, to jsou tyhle ty body. Jo? Tohle to si vlastně představoval ten Poincaré, když řešil tenhle ten problém. Jo? On si právě, když bych namaloval tady kousek toho řetízku, tak on si řekl, tak tady mám nějaký stabilní periodický orbit, teďka tady jsou ty nestabilní, ty se projevují jako takovýhle, prostě tohle je pevný bod na tom Poincarého řezu, tam se pořád ta trajektorie strefuje, nebo aspoň po nějakém počtu oběhů se tam zase znova strefí. Jo? Tadyhle to jsou taky pevný body toho zobrazení. Jo, a teďka mezi nima jako existuje, tamhle je to namalované tak, že mezi nima je takováhle jakoby křivka. Jo? Teďka, protože se jedná o klasickou mechaniku, fázový objem se zachovává, tak dejme tomu, že tohle jsou nestabilní body, to znamená, že třeba, v tomhle směru, když bych se tady malinko vychýlil od toho pevného bodu, v tomhle nebo v tomhle směru, tak by mě to tahlo takhle prostě dál pryč. Jo? A tím pádem ovšem ten druhý směr musí být naopak kontrahující, že? Protože objem fázového prostoru se zachovává, takže když se vychýlím tady někam na tuhle stranu nebo na tuhle stranu, tak mě to zase naopak musí přibližovat. Takže on si prostě tuhletu zákonitost ten Poincaré vypozoroval, říká se tomu Poincaré Birkhoffův teorém, protože opravdu už to sformuloval ten Poincaré, ale Birkhoff to potom exaktně dokázal.
A prostě podle tohohle teorému tam vzniknou tyhle ty trajektory a teďka jako ten Poincaré si to ovšem představoval tak, že tato čára se zase tady napojí jakoby na ten druhej, na ten další prostě bod, jo, který je tady vedle. A takhle, že to se to bude pořád opakovat, což si vlastně říkal, tak to není taková katastrofa, sice jsem už mám jako neintegrabilní systém, ale pořád je to velice uspořádaná dynamika a tenhle systém by skutečně neumožňoval chaotické řešení. Tam by neexistoval efekt motýlího křídla. A to byla ta chyba v té první Poincarého práci. Těmhle čárám se teda mimochodem říká heteroklinické trajektorie, protože tady to jsou dva jako pevné body a ta čára spojuje, inklinuje k těm dvěma, tedy heteroklinické, spojuje ty dva fixní body. Jo? No a ten Poincaré tedy udělal chybu v tom, že on si neuvědomil, že to, co se může reálně stát v tom systému, je, že, a to, co se právě reálně děje, že ty čáry se prostě vůbec nenapojí a oni začnou dělat něco takovýhleho. Že ta čára tadleta tady vyběhne, teď se tady začne takhle vlnit, prostě to se ani nedá prostě namalovat. A tadleta čára, ta, co tady vbíhá, ta dělá zase to samý tady. Jo. Ale vlastně jsou to dvě čáry, které se protínají v mnoha bodech. Oni se dokonce takhle na sebe navíjejí, jako, jo, že ta čára není jenom jedna, ale nějak se tam jako mnohokrát přes sebe překládá. Jo. Já si to ani vůbec neumím představit. Říká se tomu heteroclinic tangle, což jsem přeložil jako heteroklinická změť. Jo. A ještě právě, no, tak a ten Poincaré teda potom řekl, ten to okomentoval, takovýhle obrázek tam nikde nemá, ale protože to nemohl samozřejmě spočítat, ale nějak to jako vydedukoval z těch rovnic, ale napsal o tom, že člověk je ohromen složitostí tohoto obrázku, který se zde ani neodvažují nakreslit. Možná, že ani přesně nevěděl, jak přesně vypadá, že on je opravdu jako hodně komplikovaný. Takže právě tyhle ty body nakonec, prostě tyhle ty hranice, to, co bylo tady původně jako tyhle ty nestabilní fixní body, to jsou ty zárodky chaosu, kde se tímto jako nesmírně komplikovaným způsobem začnou rodit ta nestabilita toho systému. Tak, přicházím k nějakému modelování, jo, jako nějaký zábavný systém, kde teda nejzábavnější samozřejmě je, když máte systém, kde máte tu mezihru, jako mezi chaosem a regularitou, to znamená, existují tam regulární i chaotické trajektorie, regulární obrazce v tom fázovém prostoru nebo na tom Poincarého řezu i neregulární. Jo? Tak třeba takovým známým systémem je Hannon-Hillesův model, jo? Což je paradigmatický model, který byl prostě a dosud je používán jako ilustrace chaosu. Je to krásný model, který je z roku, myslím, 64, ten článek a byl vlastně napsán v souvislosti s pohybem těles kolem centra galaxie. Jo? Ne, že by to přímo popisovalo tenhle problém, ale bylo to tím inspirováno. My jsme tento model mírně tady s Pavlem rozšířili, že jsme k němu ještě přidali ten Hannon-Hillesův model je tento Hamiltonian, když se na to podíváte, bez tohoto členu. Tento člen je v Hannon-Hillesově modelu 0. My jsme k tomu ještě přidali teda tenhle ten kvartický člen, a zjistili jsme, že máme mnohem lepší systém, jako mnohem jako lepší model, jo, který dokonce popisuje, co si jako tak aspoň velmi schematicky, dokonce i nějakou fyziku atomových jader. To je takový nejprimitivnější model, který dokáže popisovat vibrace atomového jádra. Jako tak tady to mám schematicky naznačeno, že jo, zatímco vy si představujete, že to X a Y, že to je poloha nějaké částice, tak teďka nám začne to X a Y znamenat nějaké proměnné, které charakterizují tvar jádra. Jo? Není to úplně snadné teďka vysvětlit, do toho nebudu zabíhat, ale tady jsou nakreslené různé tvary, jako v té rovině X, Y. To prostě odpovídá bodům na téhle kružnici, vždycky těmhle vyznačeným bodům odpovídají tyhle ty tvary. Jo? A to znamená, že trajektorie v té rovině znamená vlastně vibraci atomového jádra. Je to vlastně jakoby pohyb v takovémto potenciálu, který má většinou tři minima, jo? A ty tři minima odpovídají jako různým orientacím toho jádra. Jo? Je to vlastně takhle trojnásobně degenerovaný, protože je jedno, jestli to jádro je orientovaný prostě tadyhle podél, má tu deformaci podél této osy, nebo podél této osy, nebo podél této osy. Jo? To je jenom jako vlastně prostorový přeuspořádání.
To je celkem lhostejné, prostě je to takový to Hamiltonian, můžete si to představit jako pohyb částice v takovémto potenciálu. A člověk by řekl, tak to je jednoduchý, že jo, krásně jednoduchá rovnička, tak to bude dávat jednoduchý řešení. A podívejte, co se tady děje, tady jsem vybral jenom několik Poincarého řezů, že jo, v rovině y rovná se 0 v této rovině, tady je x a x tečkou. Tohle jsou dva řezy, které jsou kus nad sebou v energii, ale mají stejnou hodnotu všech těch ostatních parametrů. A vidíte, že tenhle ten řez je na nižší energii. Já postupně, jak zvedám energii, tak ten systém se stává chaotickým. V určitém okamžiku tam vznikne chaos a ten chaos postupně zachvátí úplně celý fázový prostor. Dostanu takovejhle úplně náhodný řez. A v okus vejš v energii najednou se tam zase zrodí totální regularita. Jo? To dosud nevíme, čím to je. Někde mezi tím tam existují takovýhle kuriózní struktury, které, když se na ně podíváte v druhém pohledu, tak jsou to jasné rybičky. Že jo? Takže tady vidíte, proč my to všechno děláme, protože my prostě od té doby už pořád hledáme taky zase další rybičky nějaký. Naším úmyslem je to pak prodávat jako screensavery. A tady už jeden takový screensaver máme. Jo, tak tady mám jiný příklad, prostě jiný příklad zase dynamiky v rámci tohohle geometrického modelu, teda tohohle obecného modelu. Tentokrát je to trošku jiná parametrizace. Jo, teď vezmu tenhle parametr A rovná se minus 1, ostatní jsou jedničky a měním to B, jo, tenhle ten člen. To je zajímavá právě evoluce. Teď ještě to je celý při energii, která odpovídá, jako kdybych to ještě poslal zpátky, tady tomu centrálnímu maximu mezi těma minimama, kterýž to je přesně na energii nula. Jako, jo? Tak teďka vyvíjím to B. Tak co se děje? Když to B je rovný nule, tak ten systém je integrabilní, což je i hned vidět prostým okem. Všichni to vidí prostým okem. Kdo to vidí prostým okem, že ten systém je integrabilní, když B je nula? Kdo to nevidí prostým okem, že ten systém je integrabilní, když B je nula? Výborně, přiznali jste se, to je jako nemusím dávat, kdo se zdržel hlasování. Tak je to proto, že když tam tenhle člen není, tak tam je ten systém symetrický vůči rotaci v rovině XY, čili má jako moment hybnosti, který se zachovává jako jo, v té rovině XY. Jo. Má to rotační symetrii v rovině XY a jak víte, symetrie generuje zákony zachování podle Noetherova teorému, takže tam existuje dodatečný integrál pohybu. To je tenhle případ, když B je nula, tak systém je úplně regulární, to tady bylo vidět před chvilkou, a my to tady měříme tady tímhle s tím poměrem, což tady to teď, no to hnedka je to pryč. Tímhle poměrem, což je takzvaný jako regulární frakce, tomu říkáme, je to objem fázového prostoru, který je zaplněn regulárními orbity oproti celkovému objemu, který je dostupný na té energii. Jo? Prostě objem na té dané energii, je to nějaký 3D prostě objem a jenom určitá část z něho je zaplněná regulárníma orbitama. Takže to je číslo mezi nulou a jedničkou a čím blíž je k nule, tím víc je to chaotický, čím blíž je to k jedničce, tím víc je to regulární. A tady podívejte se, co se s tím systémem děje. Očekával bych, že jak zvětšuju Bčko, takže ta regularita klesá, což se děje. Ale pak v jistým okamžiku dosáhne určitýho minima, ale pak se zase začnou tady vytvářet tyhle ty struktury, a zase tady třeba ten systém je velmi jako regulární, jo? Z většiny fázového prostoru je regulární. Jo? Tak takhle my si s tím prostě hrajeme. Čili tyhle systémy, kde jako je takováhle mezihra mezi regularitou a chaosem, jsou vlastně v jistém smyslu nejzajímavější, nebo pro takovéhle hračičky jsou jako nejlepší, protože si s tím můžou pohrát. Z hlediska vlastně predikční síly nakonec, jsou lepší ty úplně chaotický systémy. Jo? Já tady mám nadpis Vláda chaosu není tak hrozná, jo? Jak se často myslí. Protože pro ten úplně chaotický systém pravděpodobně platí něco jako ergodický teorém, což je ergodická teorie. A to je to, že vlastně ten daný orbit, každý daný orbit, libovolný orbit, který si vyberu, tak po dost dlouhém čase procestuje prakticky celý fázový prostor. On tam nemá žádný omezení, není nikde místo, kam by se nemohl dostat, že není žádný integrál pohybu, který by mu to zakazoval. No a díky tomu, že vlastně to je všechno takovýhle jako rozostřený a jaksi homogenní, tak
vlastně mezi těma orbitama prakticky není rozdíl de facto. A já můžu počítat, můžu predikovat věci, ne ve smyslu, jako že bych přesně předpovídal číslo, ale můžu předpovídat nějaký střední hodnoty. Ty střední hodnoty dokážu, nebo další statistické veličiny. Ty střední hodnoty můžu počítat tak, že prostě budu integrovat nějak přes ten fázový prostor. Tím získám střední hodnoty přes fázový prostor a tyto budou pravděpodobně rovny nebo velmi blízké těm časovým středním hodnotám. Jo? Takže tohle to vlastně říká ten ergodický teorém, že časové střední hodnoty se dají nahradit těma středníma hodnotama přes fázový prostor a ty střední hodnoty přes fázový prostor se v principu dají počítat. Jo? Takže vlastně takový chaotický systém je v jistém smyslu vlastně předpověditelný, jako ve statistickém smyslu. Tak, tím bych teda končil pro teď tu oblast klasického chaosu a jdu na kapitolu komplexita. Jo? To znamená, dostáváme se teďka na chvíli mimo oblast fyziky, nebo aspoň částečně. Když se řekne komplexita, tak si často lidi představí fraktál. Že jo? Všichni tady už asi slyšeli, co to je fraktál, tak taková vlajková loď všech fraktálů je Mandelbrotova množina. Ta vypadá takhle krásně. A člověk si říká, co to je za strašně složitý objekt. Prostě on je skutečně, některý lidi se vyžívají v tom, že takhle zoomujou pořád do těch jako detailů a detailů a ono se tam furt objevují vlastně podobné struktury, pořád do nekonečné hloubky, jako ta složitost toho systému ubíhá dál a dál. Tak co to musí být za strašně složitý systém, který takovouhle množinu vygeneruje? Tak ten systém je naopak strašlivě jednoduchý. To máte takovouhle posloupnost, rekurentně zadanou, to jsou komplexní čísla Z. Jo. A když máte nt komplexní číslo, tak to n plus první dostanete tak, že umocníte tohleto na druhou a přičtete k tomu nějakou konstantu pořád stejnou. Jo. To je předpis, jak generujete nějakou množinu komplexních čísel. A teďka, co to je ta Mandelbrotova množina? Ta Mandelbrotova množina je obor v komplexní rovině, ve kterém musí ležet to číslo C, komplexní číslo C, aby ta množina byla pro všechny n omezená, jo, aby nějak nedivergovala. Takže to je jednoduchý předpis. Člověk si představí, jo, tak to bude nějaká jako jednotková kružnice asi v té komplexní rovině, nebo tak, no tak není to tak docela jednotková kružnice. Tady je skutečně jednotková kružnice by šla takhle, jo, tady to mám včetně těch os, tady je interval minus 1, 1, tady je minus i plus i. Jo, tak je to lehce mimo takhle tu jednotkovou kružnici, ale je to takhle složitý. No a teďka, jak my víme, jako jak, proč, jako co nám dává právo říkat, že toto je fraktál, tak prostě, abych mohl říct, že to je fraktál, tak musím spočítat takzvanou fraktální dimenzi. Fraktální dimenze je něco takového, co se počítá zhruba takhle. Jo. Vezmu, tady mám třeba takovouhle čáru jako klikatou, kterou, a chtěl bych jako počítat fraktální dimenzi této čáry. Tak co bych udělal? Je to rovinný objekt, čili tato dimenze malé d, jo, je 2. Jo, jsem ve dvourozměrný rovině, ve dvourozměrném prostoru. Tu rovinu bych nasekal na takovouhle mřížku o straně L. Jo. A teďka bych počítal jako počet boxů, ve kterých jako je aspoň jeden bod toho objektu, jak se mění v závislosti na nějaké lineární délce, teda prostě toho objektu x, měřeno v těch jednotkách L. Jo? A teď jako počítám, že by to mělo být tak, že ten počet těch boxů by mělo být to x lomeno L na D, tou, kde D je jako nějaká fiktivní dimenze a to je právě ta dimenze, který budu říkat fraktální dimenze. Jo? Vlastně to říká něco takového, že objem měřený v těch vhodných jednotkách L na D tou je lineární rozměr v jednotkách L na D. Jo? Tak například, když bych tady nakreslil čáru, že, tak bych ve fina, a ještě teda bych měl říct, že to celé by mělo být v limitě pro hodně malý L. Když to L, tato škála, se jako zmenšuje limitně k nule, tak teprve pak to bude dávat tu správnou dimenzi. No, jinými slovy, kdybych tady nakreslil jako čáru, že jo, tak bych očekával, že samozřejmě ten počet těch zasažených buněk bude růst jako první mocnina toho x, že jo, v jednotkách toho L, což je jasný, ne? Je to lineární objekt. Když bych tam nakreslil, a jakkoliv by byla takhle nějak jako vohnutá, nějak normálně, jo?
Když bych tam nakreslil jako nějaký rovinný objekt, tak by to bylo L na teda, tak by to bylo to x lomeno L na druhou. Ta fraktální dimenze by byla 2. Jo, ale právě pro nějaký patologický útvar, jako jsou právě fraktály, to nebude třeba vůbec celé číslo, bude to v tomto případě něco mezi tou jedničkou a dvojkou klidně, jo. Takže vhodný způsob, jak já to budu počítat, je, že tady si budu vynášet, že když tohle mám logaritmickou závislost, tak nejlépe je to z logaritra, mám to mocninou závislost, takhle, tak dobré je to zlogaritmovat na obou stranách a pak dostanu lineární závislost. Takže tak, jak mě bude růst ten logaritmus x lomeno L, tím, že zmenšuju to L, tak mě taky bude růst ten logaritmus N, že jo, a bude růst lineárně a směrnice té křivky bude ta fraktální dimenze D. Jo, tak takhle budu prostě určovat dimenze nějakých takovejhlech objektů a už lidi se samozřejmě vyžili a udělali třeba fraktální dimenzi Irska, ta je 1,22. A fraktální dimenze Norska, to má ty fjordy, to je 1,52. To je prostě větší fraktál Norsko než Irsko. Velká Británie je o něco větší fraktál než Irsko. Jo? Tak. A když byste tohle udělali pro Mandelbrotovu množinu, jako tu hranici této oblasti, tak byste zjistili, že hranice té oblasti má fraktální dimenzi 2, stejně jako vnitřek. Čili prostě v hranice má stejnou dimenzi jako ten vnitřek. To člověku hlava nebere. Ale prostě je to exaktní výsledek poměrně nedávnej pro tu Mandelbrotovu množinu. A já vám teďka ukážu, jak se fraktály dají získat prostě v dynamických procesech. Jo? Jako tady jsme měli nějaký matematický předpis pro jak ten fraktál vyrobit, ale teďka vám ukážu, že existují dynamické procesy, které ty fraktály běžně generují. A ty dynamické procesy se podobají procesům, které možná probíhají v přírodě. Jo? Tyhle ty modely se nazývají souhrnně celulární automaty. A možná to znáte, protože to je velmi populární věc. Poprvé se tím začínali zabývat Stanislav Ulam a John von Neumann, ještě někde v Los Alamos, prostě ve 40. letech, co oni všechno stihli. A potom tenhle v 70. letech John Conway napsal jako ten slavný model The Game of Life. Jo? To možná znáte, že? Nebo za našich časů se to celkem o tom mluvilo dost. Potom v roce 87 se to velmi proslavilo, tady to o tom ještě budu mluvit, těmito lidmi a taky Wolfram, to je ten, co napsal program Matematika, tak napsal celou knihu A New Kind of Science, kde se právě takovýhle systémy rozebírají a matematika taky má celou nějakou sekci, prostě celulární automaty. Jo. Tak tady mám nějaký řešení, tak co to je celulární automat? Tak v podstatě je to nějaká většinou mřížka, takovejhlech, jako dejme tomu rovina, nemusí to být jenom rovina, ale dejme tomu, že je rovina, mřížka bodů, kde každý ten bod může být, nebo každý ten box může být v nějaký diskrétní množině stavů. V případě toho Game of Life je to, jenom jsou to dva stavy, jako 0, 1, nebo černý, bílý, nebo naživu, na mrtvu. Jo? A tady je například jeden, tam existují potom nějaký jednoduchý lokální pravidla, pomocí kterých se ta mřížka z daného počátečního stavu vyvíjí. Jo? To jsou jednoduchý lokální pravidla, pomocí kterých to bude počítač iterovat prostě do nekonečna. Jo? A teď se tam hledají takový speciální řešení, jako tohle, to je nějaký speciální řešení z Game of Life právě, když se vám podaří něco takového najít, tady něco jako pořád odlítají nějaký létající talíře teda z toho a tomu, tak když najdete nějaké takové řešení, tak se tomu prej říká GAN, že jste jako objevili GAN jako v rámci toho modelu. Ne, prostě vy sformulujete takový počáteční stav, který dokonverguje k takovému nějakému řešení, třeba periodickým. Tak já tady malinko zmíním jiný typ těchto celulárních automatů, to jsou takzvané sandpile modely. To jsou modely, které jsou inspirované sesouváním hromádek písku. Jo. Tam máte zase takovouhle mříž, prostě jako rovinou, ale teďka už nejsou stavy těch boxů jenom 0, 1, ale můžete mít jako libovolný přirozený číslo. Jo. A to je počet zrnek písku, který na tom daném místě ležejí. Jo. A teďka ty pravidla jsou v podstatě takový, že že se vždycky zkontroluje jakýsi gradient, jako jestli to dané místo nějak moc nepřečnívá ty okolní místa a pokud ano, tak se ty
přebývající zrnka rozdělej úplně rovnoměrně na ty sousední buňky toho daného políčka. A takhle to prostě jede pořád dál. Jo? Takže to je prostě, takhle fungují ty sandpile modely, můžou být různý, můžou být v různě dimenzionálním prostoru, ale to je v podstatě ten princip. Teďka, co se tam dělá, tady teď mám jako nějakou simulaci, kterou jsem vzal tady z toho článku, jo? Tak co se tam dělá, je, že se jako začne s čistou mříží, není tam žádný písek a teďka začnu přisypávat zrnka. Prostě pořád přisypávám. Napřed se neděje nic, že jo, postupně se to zaplňuje, ale časem se začnou generovat ty gradienty a začnou tam nastávat ty laviny, jo. A teďka ten systém postupně dokonverguje do nějakého stavu, kdy už tam prostě budou probíhat ty laviny a o ten se ty lidi zajímají právě. To už je jakýsi takovej kvazistacionární stav, který je jako vlastně určitý typ dynamický rovnováhy, protože má určitý charakteristiky, ten stav, který už se pak nemění s časem. A oni třeba studují jednu lavinu. Teď se ukáže, že při hození toho jednoho zrnka písku může způsobit velmi malý efekt, jenom, že se třeba přerozdělejí několik zrnek a je konec, anebo to způsobí obrovskou lavinu. Jo? A těch obrovských lavin je tam prostě překvapivě mnoho, k tomu se ještě dostaneme. Tady je například jedna taková lavina, to je prostě jedna simulace, to je celý jediná lavina ze simulace tady v tomhle tom článku. A teď já vybírám jako momentky té laviny, jako v různých diskrétních časech, a vždycky tady jsou vyznačené místa, kde se zrovna v tom daném čase děje jako aktivita toho přesouvání těch zrnek. Jo? A teďka, co se tady děje, tady jsou jako několik je tady obrázků a pro každý z nich je spočtena fraktální dimenze těch míst, kde se teda děje ta aktivita. Takže se udělá to, že prostě se tohleto políčko třeba tady zobrazí sem, nebo já to jako někde, kde je to líp vidět, jako kde je to blíž mě, teda, tak tady to třeba je zřejmě tohleto, jo? A teď se to zobrazuje, tohleto vlastně tenhle útvar zde, se zobrazuje jaksi v hrubší a v hrubší škále a dělá se zase ta hra s těma dvěma logaritmama a zjistí se, že to má prostě nějakou směrnici a to je ta fraktální dimenze. Takže se ukazuje, že tyhle ty všechny útvary, každý z nich má nějakou netriviální fraktální dimenzi. V průměru je to něco jako 1,43, což je víc než Irsko, ale méně než Norsko. Ale některý tady mají víc než Norsko. Některý jsou tady, některý to Norsko porazí. Myslím, že to je takový jako dobrý porazit to Norsko, že? Jako dneska teda bychom chtěli porazit Finsko. Ale Norsko porazit je taky dobrý. Tak prostě takovýmhle způsobem můžou vznikat fraktály prostě v reálném životě, protože hned se k tomu dostaneme, tyhle sandpile modely vlastně vystihují určitou univerzalitu, která se opravdu vyskytuje v přírodě, jo? Tak ještě bych chtěl zmínit tady tomu celému oboru se, no tak já bych ještě napřed řekl, teďka když budeme vyšetřovat velikosti těch lavin, jo, například oblast, která je zasažená tou lavinou, nebo čas, po který se ta lavina daná sesouvá, a budeme kreslit pravděpodobnostní rozdělení, nebo jakýsi histogram, počet eventů, kdy byla tak velká lavina, jo, versus velikost té laviny, tak se zjistí, že ty pravděpodobnostní rozdělení mají mocniný charakter. Jo? Mocniný charakter. Prostě jsou tady nějaký exponenty, jako alfa S nebo alfa T, podle toho, jestli jde o ten rozměr té laviny nebo o tu plochu. Pokud jde, jo, jako tohle je z nějakého toho základního modelu, prostě, který měli tyhle ty lidi v tomto takzvaném seminem článku. Já nevím, jak se má jinak překládat seminal paper, já myslím, že to je prostě semenný článek tento, jako ve FizRevu, kterým prostě oni založili obor, kterýmu se dneska říká self-organized criticality, neboli samo se zorganizovavší criticalita, což je správný český překlad, který jsem vymyslel na tuto přednášku. Tak hned vám jako vysvětlím, proč se tomu říká kriminalita, criticalita a proč se tomu říká self-organized. Tak. Podívejme se znovu na ty mocniný závislosti. Když je nakreslíte v log-log měřítku, tak to znamená, že jsou to zase jako lineární závislosti. Jo? Takže si představme takovouhle závislost v log-log měřítku. Tady je logaritmus nějaký té veličiny x třeba. Tady je logaritmus pravděpodobnosti x. A je to něco takovýhleho. Jo? Tak dejme tomu, že tady je rozdíl v pravděpodobnostech o dekádu. Jo? Dekádu. Desetkrát. Jo? Tak
Teď si představte, že já změním škálu v tom X, jo? Že změním prostě škálu, ve který popisuju tohleto X. Co se stane? Tak já když si řeknu, no tak tady mám bod, kdy mám 10x větší pravděpodobnost než tady, tak když změním tu škálu, tak se to jenom posune, ne? Zůstane ten interval stejný, jenom se posune někam jinam, a protože to je celý lineární, tak ten rozdíl v pravděpodobnostech bude pořád 10x, jo? Faktorem 10. Jo? Čili je to vlastně invariantní vůči změně škály. Každá takováhle mocniná závislost je invariantní vůči změně škály. Jo? Ono teda, kdybych měl být upřímný, tak ono to nikdy úplně mocniný být nemůže. Protože kdyby to bylo mocniný, tak se ta pravděpodobnost nedá normalizovat. Jo? Buď budou vadit ty hodně velký x, nebo ty hodně malý x. Takže já vždycky to musím někde uříznout tady, že prostě ta mocniná závislost platí jenom v určitém oboru, a pak samozřejmě ty meze, ty už nejsou invariantní vůči změně škály. Jo? Ale tady uprostřed toho intervalu je to invariantní vůči změně škály. Kde jsme naposledy viděli invarianci vůči změně škály? No tak pamětníci si vzpomenou, že to bylo u fázových přechodů. Jo? Tady mám Isingův model, který jsme tenkrát řešili. Jo? A tady mám pro Isingův model, vidíte, jsou to taky tyhle ty čtverečky, jako prostě to dělají lidi rádi, to je jednoduchý, ty čtverečky, to máme nejradši. Tak tady je vlastně stejná veličina vykreslená, tady jsou takový klastry a teď se počítá velikost toho klastru a zase pravděpodobnost. A vidíte, že tady mám prostě zase krásnou mocninou závislost, stejně jako tady u těch sandpile modelů. Jo. Takže proto oni tomuhle říkají kritikalita, jo? Protože ten dynamický systém, ten sandpile model, se samovolně teda vyvine do nějakého stavu, který se podobá tomu kritickému stavu toho Isingova modelu. Čili stavu, kdy ten systém nezávisí na škále, jo? Ale je to self-organized, neboli samo se zorganizovavší, protože v tom Isingově modelu jsme se museli setsakra snažit, abychom ten parametr, tu teplotu třeba naladili na tu kritickou teplotu. Jo? Tady já začnu s libovolným počátečním stavem, začnu tam házet ten písek a ono se to vyvine do stavu, který bude vykazovat tuhle ty vlastnosti. Jo? Čili ta škálová invariance je vlastně rovnovážným stavem toho systému, čili ten systém sám k ní dospěje. Jo? A tohle je fantastická věc, protože v přírodě takovéhle věci jsou často k pozorování. Tady máte například nějaké rozdělení zemětřesení, a teď nevím, odkud jsou vzatý, tady je prostě velikost zemětřesení, závislosti jako takhle, velikost zemětřesení, pravděpodobnost, zase mocniná závislost, tady už pak ne, že jo, jsou tady nějaké výjimky. Tady je lesní požáry v USA mezi lety 86-95, krásná mocniná závislost, jo. Je to škálově invariantní. Existují další prostě příklady sesuvy půdy, laviny, většinou jsou to ku podivu katastrofy. Jo. Sluneční erupce, no evoluce je to taky, jako nějaký evoluční změny, ale taky teda k evoluci patří i extinkce druhů. Pak jsou tady války, nehody, katastrofy. To jsou jako to pak, hned zatím jsou burzovní obchody. Jo. Burzovní obchody a krachy na burze, teda nevím, jakou mají statistiku přesně, já jsem si myslel, že jich zase skutečných krachů na burze tolik není. Tak bych spíš řekl burzovní obchody. Pak se to projevuje třeba v difuzi, v turbulenci, studuje se to třeba v popisu srdeční a mozkové aktivity, to jsou zase pak takovýhle procesy, jako dynamický procesy, jako Brownův pohyb třeba, to je ono, jako tadyhle. Tady vidíte, jak když zoomujete, tak pořád je to stejný. Pořád to má stejný frekvenční nějaký charakteristiky. Jo, je to nezávislý na té frekvenční škále, ale dokonce se to projevuje i někde v lingvistice a při popisu DNA a tak dále. A dokonce tady existuje takováhle věc, který já jsem si donedávna vůbec jsem o tom nikdy nic neslyšel, ale je to úžasná věc. Sice Benfordův zákon. Jo. Představte si, že bych vám jako dal nějaký seznam třeba čísel, a to by byly třeba velikosti všech jezer na země kouli, jo? Tak prostě všechny jezera by tam byly zaznamenané, jo? V nějakých libovolných jednotkách, jejich plocha. No, a teďka
Co myslíte, teď bych vám řekl, jako spočítejte mi statistiku prostě první platný cifry. První platný cifry, jakože čím to začíná to číslo v libovolných jednotkách. No tak vy byste řekli, no tak, jako, tak to bude prostě ta statistika, to musí být prostě, každý to číslo tam je stejně zastoupený. Prostě jednička tam bude s pravděpodobností 1/10, dvojka taky 1/10 a tak dál. Skutečnost je takováhle. Jo? Jednička tam je mnohem pravděpodobněji. Jo? Než dvojka. A dvojka je tam mnohem pravděpodobněji než trojka a tak dál. Ubývá to víceméně přesně podle tohohle zákona. Jo. Toho si všim tenhle člověk, Benford, ne, Newcomb, si toho všim v roce 1881. A všiml si toho tak, že když šel do knihovny a tam byly logaritmické tabulky, to vy možná nevíte, co to je, logaritmické tabulky jsou taková kniha, je to hrozně zábavný si v tom číst před spaním. A tam jsou všechny logaritmy. Jo. A on si všim, že ty první stránky jsou víc ohmataný než ty zadní stránky. Tak bádal, čím to já prostě pak zjistil, jako už sformuloval tohle rozdělení a pak v roce 38 ten Benford, podle kterého se to jmenuje, to ověřil na nějakých strašných sekvencích, mezi kterými jsou třeba, že z nějakého čísla Writer's Digest vypsal všechny číslice, co tam byly. A pak udělal tuhle tu statistiku, no a vyšel mu krásný Benfordův zákon, tohleto. A to je vlastně důsledek škálové invariance, dokonce teda speciálního případu škálové invariance, kdy ten exponent je 1, jo, to alfa je 1. Je to prostě rozdělení px je úměrný 1/x. Pokud máte veličinu s tímhle rozdělením, tak jako má Benfordovo rozdělení, teda ta první cifra se rozděluje podle Benfordova zákona, jak snadno z tohohle zákona odvodíte, už vidíte, že když integruju 1/x, tak dostanu logaritmus, takže to dostanu něco takového, jo? Dekadický, protože to jsou v dekadické soustavě. Kdybyste to dělali ve dvojkový, tak by to byl dvojkový logaritmus nebo tak, no. A takže prostě je to velmi jednoduchý, no. A tak tohleto jako je fantastická věc. Dokonce jsem slyšel, že se podle toho dají odhalit defraudace, jo? Že to už bylo použito na takovýhle věci. Já tady pořád nabádám tady naše kolegy, co chodí do praktika, aby podle toho, jak si odhalovali ty podvodníky v praktiku, co si ty hodnoty vymýšlejí. Protože ono, jak známo, vymyslet si ty hodnoty je mnohem náročnější, než je opravdu naměřit. A právě ještě tady byste museli to dělat, aby to bylo v souladu s Benfordem. Tak, přejdu k dalšímu zákonu, teda k dalšímu jednoduchoučkému systému, který má neuvěřitelně složitý chování. A tímto systémem je tadyhle logistická mapa. To je zase jako něco, nevím, jestli jste o tom slyšeli. Je to takto triviální rovnička. Tadyhle rovnice je úplně jako toy model prostě pro popis, jak se mění populace, jako třeba na Zemi, nebo v rámci nějaké jako komunity, prostě jak se mění jako počet jedinců v různých generacích. Takže já budu vyjadřovat, že počet jedinců v nt generaci je nějaký číslo xn. Jo. A teďka já to normalizuju. Já si jako řeknu, že existuje nějaký maximální počet jedinců, který můžou existovat, a pokud už je jich jako tolik, tak ta civilizace vymře. Prostě se buď sežerou, nebo ušlapou. Jo? Takže to xn je prostě číslo mezi nulou a jedničkou, protože prostě je to takhle normovaný na to n max. Jo? A teďka mám takovouhle triviální rovničku, která mě říká, že počet jedinců, ten normalizovaný v n plus první generaci, je r krát takovejhle součin, kde xn je počet jedinců v té nt generaci. Jo? Čili mám tady něco jako, že to je úměrný, že ta křivka, tahle stá r krát xn, 1 minus xn, to je tahle křivka. Když je to, když dejme tomu, jsem tady v této oblasti, jo, že ta populace je malá, tak počet jedinců v další generaci stoupá, že jo, když naopak už se blížím jako tomu číslu n max, tak to už jako klesá. A jakmile dostanu n max, tak už to bude prostě nula, už to vymře. No a teďka existuje, jako samozřejmě tahle rovnice se dá strašně triviálně jako geometricky znázornit, protože vlastně výjdu z nějaký hodnoty, že jo, teďka ji zobrazím sem, to je ta hodnota v té nt generaci a teď bych měl zastřížit znova jako z téhle hodnoty, kterou mám tady, no tak to udělám tak, že tuto hodnotu jakoby zobrazím na tuhle
přímku y rovná se x, tady mám, tím jsem jakoby zobrazil tuhle tu hodnotu na tuhle osu a znova prostě počítám dál a dál. Takže to je takovýhle jednoduchý iterativní geometrický proces a tímhle dostávám prostě počty jedinců v dalších generacích. Je to teda inspirováno tady nějakým modelem, který sformulovali lidé už prostě v polovině 19. století, že jo. Znáte možná Malthuse, že jo, a takovýhle další. Tímto vlastně se asi začali zabývat prostě v té době, jak si jako nějaký udržitelností prostě rozvoje lidské civilizace. To číslo teda R, tady o tom jsem zatím nemluvil, to je naprosto zásadní parametr, který určuje komplexitu toho problému, protože R teda může nabývat hodnoty mezi 0 a 4, prostě nemůže to jít na 4, protože kdyby to bylo víc než 4, tak se začne dít to, že ta rovnice začne zobrazovat už ty x i mimo ten jaksi přípustný interval 0,1. Jo? Takže tady je vidět, jak závisí to všechno na tom R-ku. Jo? Tady vidíte, jak se to zobrazuje tím R-kem, jako se změnou R-ka, jak se to právě tady postupně, že to je právě to zobrazení, tady vždycky zobrazuje nějakou tu hodnotu a vidíte, že prostě se to docela nějak drasticky s tím R-kem mění. Tady už je teďka vidět, že pro R rovná se 4, to vlastně zaplní už celý ten interval, takže dál už se to nemůže dostat. Teďka, když chcete studovat komplexitu téhle posloupnosti, tak má smysl mluvit o něčem, čemu se říká atraktor, což je jakási množina těch x, těch hodnot x, ke které jsou jako ta řešení postupně přitahovaná, jo, ke který konvergují, jak čas asymptoticky narůstá. Jo, tak teďka je to tak, že když R je mezi 0 a 1, tak tím atraktorem je 0, čili ta civilizace vždycky vymře. Když to R je malý, prostě tak, ať začnu z libovolný počáteční hodnoty, tak to postupně ubejvá prostě a nakonec tam budu mít 0, jo? Tak tím atraktorem je 0. Teďka, když R začne být 1 nebo větší, tak najednou se vám objeví, že jo, nějaká rovnovážná hodnota konečná. To tam to vypadá tak, že prostě tady máte jako ten postupně, že jo, ty generace, tak tohle je pro hodnotu, která odpovídá tady tomu řezu A, tady jsme někde, tak to skonverguje k téhle rovnovážné hodnotě, to je tahle hodnota na té křivce, jo? To je to x s hvězdičkou, to je ten atraktor. No a teďka vidíte, že jak jdu dál, tak najednou tady se jakoby ten atraktor rozštěpí na dvě hodnoty. No co to znamená? To znamená, že se tam objevují dvě rovnovážní řešení, čili že to začne periodicky cyklovat mezi dvěma hodnotama populace. Jo? To asymptotické řešení je jako periodická funkce s periodou 2. No, pak dojdu jako sem, tady už najednou mám 4. Takže ten, tady budu mít nějakou, že jo, tady je to Cčko, je to tak. Takže tady bude zase jako jakási periodická funkce nakonec, ale ta už bude mít periodu 4. Jo? Ty hodnoty se budou stále opakovat, čili je to ten atraktor, prostě ty tam budou nekonečně krát, ale jsou celkem 4. A tak dále. Ono se to právě štěpí furt dál a dál, až v nějakém okamžiku už prostě těch frekvencí, které tam jsou, bude nekonečně mnoho. Jo? A já tady teďka zobrazím jenom zoom tady týhletý oblasti. Ono takhle ty oblasti, kde, nebo ty hodnoty toho R, kde nastávají ty změny právě, ty štěpení, ty bifurkace, kdy si to jako zdvojujou ty frekvence, tak ta posloupnost je tady. Že? Ta první hodnota je ta jednička, druhá hodnota je ta trojka, jo? Ale pak jsou jako nějaký další hodnoty a oni se asymptoticky prostě blížejí tady tomuhle tomu číslu 3,57 zhruba, což je místo, kde prostě se tam už objeví sekvence s nekonečnou periodou. Jo? Čili to je jako přechod k naprosté komplexitě. A teďka, když si uděláte zoom do této oblasti, kde už to jako je, tak vidíte, že to je obrovsky složitý, že tady jsou pak zase ostrovy, pro některé ty R-ka se tam znova obnovějí jenom nějaký periodický pohyby. A ty se pak zase znova zaniknou v tom jako nespočetným nebo nějakým prostě nekonečným množství těch frekvencí. A když se podíváte třeba na malinký zase výřez tady z téhle struktury, tady třeba tenhle ten kousíček, tak to má zase to má jako strukturu. Tady máme opět co dočinění s fraktálem, jo? Přičemž například se udává, že fraktální dimenze tady v těchto bodů, že jo, kde dojde právě k tomu vzniku těch řešení s periodou nekonečno, takže to je vlastně v tomhle bodě, když se prostě podíváte na ten atraktor, tak má fraktální dimenzi 0,538. Jo? Čili je to něco mezi bodem
a přímkou. Jo? Není to ani bod, ani přímka, je to jako něco mezi, je to fraktál. Jo? Takže, nebo je tady prostě ta, taková ta takzvaná Feigenbaumova konstanta, což je skutečně fundamentální konstanta, což je jakási limita relativního rozdílu mezi těma dle bodama. Jo? Když uděláte takovýhle rozdíl, podíl teda těch rozdílů, tak v limitě n jde do nekonečna dostanete toto číslo, který se nedá zřejmě redukovat na žádný jako jiný fundamentální konstanty matematiky. Takže to je docela zajímavá věc. Já tohle tady ukazuju proto, že tenhle ten systém vlastně velice připomíná jako ten systém klasické mechaniky, který jsme tady studovali, jo? Protože tam dochází k velice podobným jevům. A jako řekl bych, že opravdu tohle se používá jako taková hračka, jako zjednodušený, extrémně zjednodušený model, na kterým už se dají vlastně vysvětlit, se dá vysvětlit řada aspektů toho přechodu k chaosu v té, jako v klasickém případě. Právě tady to štěpení těch trajektorií, vznikání jako těch nových torů, že jo, jako těch dceřiných torů, kolem těch rozpadnuvších se torů a tak dále. Jo. Tak tohle to jsem chtěl ukázat jako takový další příklad komplexity. A já teda teďka myslím, že v té jednoduchosti, takhle ve složitosti teďka vlastně sestupuju, jakože dělám čím dál tím jednodušší systém, ale jako neubývá nám komplexnost, komplexita těch řešení, já myslím, ale jaksi ubývá nám složitost na úrovni teda definice toho systému. Teďka vezmu opravdu extrémně jednoduchý systém, kterým bude tato rovnice. Vezmu nějaký číslo, vynásobím ho dvěma a mám nový číslo. Že? A teďka tak dobrý, tak to by takhle jednoduše by to nešlo. To by... Ale udělám teda přesně to, že vezmu číslo z intervalu 0, 1, vynásobím ho dvěma a pak ten výsledek vezmu modulo 1. Čili jinými slovy, vezmu číslo z intervalu 0, 1, dostanu něco na intervalu 0, 2. Ale já to celý prostě uříznu prostě tu, jako udělám to modulo 1, čili celý to jako kontrahuju na ten interval vlastně, vezmu z toho jenom ten, tu část, co je v tom intervalu 1, 2, jakoby, jo? A tak pořád dokola, jo? Takhle to pořád iteruju, rozumíte tomu, jo? Operace modulo je tady snad všem jasná, jo? Čili vezmu celou část z toho čísla 2xn, čili mám pořád číslo na intervalu, ne celou část právě, to, co je, odečtu celou část toho čísla 2xn a mám tedy číslo na intervalu 0,1. Jo? Tudletu, dá se to zobrazit zase jako pomocí nějaký takovýhle sekvence čar tady na tomhle intervalu, to tady nebudu vysvětlovat, to si rozmyslete, ale jako co se tady děje, se dá pochopit velice jednoduše. Představte si, že já si vezmu sekvenci nějakých binárních hodnot a to bude ten počáteční bod x0. Takže když bude x0, já si ho vyjádřím jako binární číslo, jo? Takže x0 je teda 0, a teď tady bude nějaký jednaný, takovýhle prostě sekvence a tak dál, jo? Takováhle sekvence čísel. A teď vynásobím to dvěma. Co se stane, když mám takovýhle binární číslo a vynásobím ho dvěma? No tak se to celý jenom posune sem, čili jinými slovy, takhle se to posune, tady se objeví ta jednička, tady se teďka objeví ta jednička, tady se teďka objeví ta nula. Jo, jenom se celá ta binární posloupnost posune doleva a já udělám operaci modulu 1, čili tohle škrtnu. Jo, takže z toho bude zase nula. Jo, čili to zase posunu jenom zpátky do té nuly. Na ten interval 0,1. Jo, teďka, takže to je jako asi jasný. A teďka podívejte, když, co vlastně určují ty jednotlivé cifry toho čísla, tak vlastně ta první cifra toho binárního rozvoje říká, jestli ten počáteční bod je v levém nebo v levé nebo v pravé polovině toho intervalu 0,1. Pokud to první číslo je 0, tak je v levé části, pokud je 1, tak je v pravé části toho intervalu. Jo? Je to tak. Jo? Čili tady je jednička, tak je to někde tady. Teďka to další číslo říká teď v rámci toho podintervalu, zase v jaký jsem polovině toho intervalu, v levé nebo v pravé. A takhle furt dál. Čili vlastně tohleto číslo jako nakonec zadává přesně ten bod v tom prostoru. Jo? Takže to je taky jasný. Jo? Takže, a teď se podívejte, když jako vlastně já tvrdím, že tato transformace generuje chaotický pohyb. Jakože tady mám zase efekt motýlího křídla. Efekt motýlího křídla. Proč? Že představte si, že vezmu dvě počáteční hodnoty.
x0 a x0 s čárkou, které se budou lišit na strašně dalekým nějakým desetinným místě. Jo? Tohle jsou úplně stejné posloupnosti, tohle tady má jedničku, tohle tady má nulu. A teď provádím tu transformaci pořád, tomu se říká teda Bernoulliho mapa nebo Bernoulliho posuv. No ale jednou pro dostatečně dlouhý čas, ať je tohle jakkoliv daleko vzadu, to bude tady na tom prvním místě, že jo? A bude to určovat, jestli je to v levý nebo pravý polovině toho intervalu. A to jedno řešení bude v levý a to druhý v pravý. Čili ty dvě na počátku velmi blízký řešení se prostě vzdálej maximálně, jak je to jen možný. Čili tohle to určuje chaotický systém. A tenhle systém se dá právě použít k definici něčeho, čemu se říká algoritmická komplexita nebo algoritmická složitost. Jo, dejme tomu, to je vlastně matematický pojem, je to matematická disciplína, kterou já přesně prostě neznám, nechci ji tady příliš rozebírat. Teorie algoritmické složitosti, budoval to Kolmogorov a další, tak a spopularizovali to docela tyto pánové, ten James Ford a jeho student Mantika, jako v nějakých takových populárních článcích, který já jsem za mlada čítal a teď jsem si je přečet znova. Tak, tyhle ty, jako budeme definovat složitost dané sekvence čísel a rozumíme tím, že jsou to, že to je nula jedničková sekvence čísel, binární. Budeme definovat jako délku algoritmu, který je nutný k vygenerování takovýhle sekvence. Jo? Tak čemu řekneme, že je jednoduchá sekvence? Mám konečnou sekvenci o délce n a řeknu, že je jednoduchá. Tak jaká sekvence je jednoduchá? No například, že tam budou samý nuly nebo samý jedničky. Tak taková je fakt jednoduchá. Ale ku podivu, abych napsal program, který tuhle sekvenci vygeneruje, tak potřebuju něco jako logaritmus se základem 2 toho čísla n, protože ten program bude vypadat asi nějak takhle. Jakože pro i od 1 do n vytiskni číslo 1. Jo? A teďka tohleto číslo n bude furt vzrůstat. Že jo? A délka, počet bitů, do kterých zakóduju číslo n, roste jako logaritmus n. Jo? Čili i pro takto jednoduchou sekvenci prostě ten počet, ta délka toho programu, který bude schopný tuhle tu prostě triviální sekvenci vytvořit, poroste, ale poroste logaritmicky, což je celkem pomalu. Čemu řeknu složitá sekvence? No tak to je prakticky taková sekvence, že jo, která je zcela náhodná. Tak například jako ta Bernoulliho mapa, že jo? Že pro Bernoulliho mapu já musím skutečně zadat celou tu počáteční sekvenci. Dejme tomu, že bych udělal, že jo, právě, že bych udělal sekvenci, která by mě říkala, že v n-tém kroku ta částice v jaké polovině toho intervalu je. No, tak to je vlastně ekvivalentní tomu, že se dívám na ty jednotlivé číslice, jestli je to 0 nebo 1. Že? Takže pro vygenerování této sekvence musím znát prostě úplně kompletně celou tu počáteční hodnotu x0. Takže musím vlastně vytisknout všechny ty čísla. Takže pro složitou sekvenci bude složitost teda poroste lineárně s n. Jo? Lineárně, ne logaritmické, ale lineárně. Takže když teďka bych to zobecnil na nekonečné sekvence, tak můžu říct, že když udělám podíl té složitosti lomeno n, že jo, a teď bych šel z n do nekonečna, tak tvrdím, že pro jednoduchý sekvence, že jo, je to něco jako logaritmus n lomeno n, tak ta limita je 0. Pro složitý sekvence se zdá, že to je 1, ale ono je to nějaký právě komplikovanější, tak stačí, když ta limita tato je nenulová, a řekneme, že to je prostě maximálně složitá sekvence. A samozřejmě Bernoulliho mapa je složitá sekvence. A stejně tak by byla složitá sekvence libovolná prostě jako libovolný chaotický systém klasické mechaniky. Jo? Představme si, že bych očísloval nějak si buňky ve fázovém prostoru, že jo? A teďka bych jako generoval sekvenci těch buněk, jak ta daná trajektorie prochází, tak samozřejmě každá buňka by byla zakódovaná do obrovské asi řady čísel binárních, že jo, ale to nevadí. A teďka jako tvrdím, že když je ten systém chaotický, tak v podstatě, abych dokázal vygenerovat celou tu sekvenci, tak já musím absolutně přesně zadat ten počáteční bod. Čili ten program musí obsahovat tu počáteční hodnotu s nekonečnou přesností, nebo ten program sám může být kratičký, ale já musím sedět nekonečnou dobu u klávesnice a zadávat tam tu počáteční hodnotu. Takže to je jedno, to je stejný prostě, buď je dlouhý ten program, nebo je dlouhý ten čas, který na to jako padne. Takže klasická mechanika, tvrdím, že
vlastně, pokud je ten systém chaotický, generuje maximálně složité sekvence ve smyslu této algoritmické složitosti. No a teďka je teda vhodná chvíle na to přejít ke kvantové fyzice. Tak jak je to vlastně v kvantové fyzice? Tak očekáváme, že teď to bude ještě nějaký super náročný, jako jo, že to prostě teďka budou super komplexní sekvence, že nám ani ta klasická teorie algoritmické složitosti nebude stačit, tak ku podivu to tak právě vůbec není. Protože kvantová mechanika, jak plyne z těch základních principů, z těch základních evolučních rovnic, je vlastně unitární, nebo lineární, ale lépe řečeno ta unitární teorie, má ta evoluce v ní je unitární, to znamená, že se vyvíjí pomocí takovéhoto operátoru, který jsem tady už mnohokrát psal, a ten operátor je unitární, což znamená, že zachovává všechny skalární součiny, zachovává normalizaci toho vektoru a všechny další skalární součiny. Mám-li, vezmu-li dva vektory, které jsou takhle skloněný, mají určitý skalární součin a budu je vyvíjet v čase, tak ten skalární součin bude prostě zůstávat stejný, pořád stejný. Takže teďka vezmu nějaký počáteční stav, to je samozřejmě nějaký vektor ve stavovém prostoru. Přidám k němu malinkatou poruchu, kde tohle delta je nějaký infinitesimální koeficient, který neskazí normalizaci toho stavu, protože je infinitesimální. Dostanu nový stav, tenhle modrý, to je psí s čárkou, a budu vyvíjet tenhle stav psí s čárkou tímhle operátorem. No a ten operátor je, že je unitární, tak to znamená, že je lineární, čili bude působit na ty dva členy, na tenhle člen a tenhle člen separátně, čili bude je vyvíjet separátně a tenhle koeficient se bude zachovávat. A prostě skalární součin těchto dvou bude pořád nula, jo, že bez újmy na obecnosti si tady můžu tu poruchu vzít jako kolmou k tomu počátečnímu stavu. A normalizace těchto dvou vektorů bude pořád zůstávat stejná. Takže když budu počítat rozdíl těch dvou řešení, že jo, to je jenom rozdíl psí s čárkou minus psí, tak to je tady to delta psí kolmo a jestliže udělám jakousi jako takovouhle normu delta psí kolmo skalární součin a odmocním to, tak to je vzdálenost těch řešení v tom Hilbertově prostoru, tak to je to delta, to je pořád to delta, protože to je normalizovaný vektor tohleto, jo? Čili tam dostanu delta na druhou krát jedna pod odmocněnou, takže delta. Vzdálenost řešení se nemění. Ta kvantová mechanika vůbec nepredikuje žádný efekt motýlího křídla. Takže musím tady říct, a věřte, že je mi to těžký říct, že kvantová mechanika je algoritmicky jednoduchá. Jo? Já říkám, že to je těžký to říct, protože já ve skutečnosti vím, že z praktického hlediska teda vůbec jednoduchá není. Jako já vím, já jsem jaderný fyzik, takže vím, že když chcete spočítat třeba jádro uhlíku, který má pouhých 6 částic, teda 6, to ne, 12 částic, má 6 protonů a 6 neutronů, tak to nejde vůbec se současnou výpočetní technikou, protože prostě ten 12-částicový Hilbertův prostor, když tam chcete vzít jenom ty relevantní stavy, tak ta dimenze je prostě obří, jako je něco jako 10 na 9 třeba v těch současných výpočtech. Takže s tím se velmi těžko počítá. Ten problém je velmi netriviální. Ale když se vám toto jednou podaří prostě pro ten daný systém vyřešit, tak prostě subspecie eternitatis nakonec máte algoritmicky jednoduchý problém, protože jakmile teda jste aproximovali dostatečně dobře nějaký výchozí stav a znáte prostě ty energie teda toho systému, tak to dokážete úplně už se stejnou přesností reprodukovat v libovolném čase. Že ta chyba se nepropaguje, nezvětšuje se. Takže tady v tomhle tom se jakoby znova objevuje zase ten Laplace, ne? Protože by si člověk říkal, jestli to teda nejde tak, že bych to obešel, že prostě ten Laplaceův démon, to je to, co vymyslel Laplace, ten nadčlověk, který by teda všechno zřel a nebylo by pro něj ničeho tajemstvím, tak se nám tak trošku vrací. Protože vlastně si říkám, jestli nejde, že bych teda tenhle ten jako klasický systém jako bych nějak prostě zobrazil na kvantový systém, třeba místo daného počátečního bodu stavu, že jo, což je nějaký bod ve fázovém prostoru, bych si vzal třeba nějaký vlnový balík, jo, který by velmi dobře aproximoval tento počáteční stav. A teď bych to nechal vyvíjet v čase, tak já vím, že v
v té klasické mechanice narazím, prostě tam je to nekonečně složitý problém, algoritmicky prostě náročný. Zatímco tady, když to teda jednou zvládnu vypočítat na počátku, tak subspeciem eternitatis to nakonec půjde do nekonečného času, jako a už to bude jednoduchý. Takže pak se vrátím zpátky do té klasické limity pomocí, že limity H jde do nuly. Planckova konstanta, když jde do nuly, tak bych měl dostat klasickou mechaniku. No. To má ale háček, že jo, to jste asi tušili, že to takhle snadno nepůjde. Protože skutečnost je taková, že my si jako namlouváme, že klasická a kvantová mechanika jako v nějakém režimu, kde se překrývají, budou dávat stejné předpovědi. Jo? Ale ono to je pravda jen částečně. Oni dávají po značnou dobu stejné předpovědi. Ale existuje prostě jakýsi limit, kdy se rozejdou. Jako kdy ta kvantová mechanika začne dávat předpovědi jiný než ta klasická mechanika. Těm časům, kdy se tohle stane, já to tady nechci úplně rozebírat, říká se tomu třeba Ehrenfestův čas, nebo pak ještě další čas je Heisenbergův čas. To jsou jako časy, které souvisejí s tím, že jak jsem tady kreslil takovou tu medúzu, nebo co to je vlastně nějaký takový to v tom fázovém prostoru, jako ta buňka, jak se rozplizne postupně, tak v určitou chvíli už existence takovéto buňky ve fázovém prostoru začne být vlastně ve sporu s kvantovými fluktuacemi. Protože kvantový fluktuace to je tady, že to tam jako pořád se nějak zrní, jako v rámci principu neurčitosti. A to už nejde, že jo? Tady už jako, když se to bude tady nějak moc zrnit, tak už to jako poruší tu jemnou strukturu, jo? Takže vlastně v určitou chvíli už tady intuitivně vidíme, že se asi naruší ta korespondence mezi klasickou a kvantovou fyzikou. OK, tak se jako říká, že zachrání nás interakce s prostředím, jako to se obvykle jako říká. Já to ještě pustím znovu. Ona, když se totiž započte interakce s prostředím, že tedy jinými slovy, to je to, co jsme tady už dělali, že tam vezmu nějaký další prostě okolí toho systému, započtu jakoby taky do popisu toho systému, tak zjistíte, že mám najednou větší kvantový systém a pro tenhle větší kvantový systém se tenhle ten kvantový čas jako odsouvá dál. Jo? Já to pustím ještě jednou. Ne, počkejte, tadyhle. Tady jakože čím větší je prostředí, vidíte, jak se zvětšuje prostředí, tak tím víc to odjíždí. Ještě jednou. Čím větší je prostředí, tím víc to odjíždí. Jo? Ale kdybych prostě připustil, že vesmír jako celek je izolovaný kvantový systém, což já nevím, jestli je, tak to nemůže úplně odjet do nekonečna. Takže nakonec, nakonec bychom byli nuceni připustit, ale já nevím, jestli to tak je, že nevíme, jestli je vesmír izolovaný systém nebo není. Nevíme o tom opravdu vůbec nic. Ale kdyby byl, tak vlastně bych jako mohl říct, že nakonec je to nechaotický systém. V konečném důsledku tam nemůže existovat chaos, pokud se vyvíjí podle zákonu kvantové mechaniky. Ale to je tvrzení, které já tady neobhajuju, protože to už zasahuje do fyziky, kterou zatím neznáme. Jenom je to jako zajímavý si to uvědomit. Tak, ale vy asi možná někteří z vás jste slyšeli, že existuje obor, kterému se říká kvantový chaos. A teďka teda jste značně znejistili, co vlastně tento obor studuje, co se to tam jako vlastně řeší v rámci toho kvantového chaosu. Když teda v kvantové mechanice chaos neexistuje. Tak skutečně je to tak, že jako se tam jako v kvantové mechanice neexistuje chaos ve smyslu jaksi exponenciální citlivosti k počátečním podmínkám, jako je to v klasické mechanice. Ale to, čemu se říká kvantový chaos, je v podstatě studium vlastností kvantových systémů, které jsou na klasické úrovni chaotické. Jo? Čili ještě jednou mám nějaký systém, který klasický systém, který je chaotický. A teďka ho nakvantuju, prostě vezmu si jeho kvantový protějšek a říkám si, do jakých vlastností toho kvantového systému se promítne ta skutečnost, že ten systém je chaotický na klasický úrovni. A ukazuje se, že opravdu to tak je, že mezi klasicky chaotickými a klasicky regulárními systémy je na té kvantové úrovni obrovský rozdíl. Jo? Tady ten jeden ze zakladatelů vlastně toho oboru kvantového chaosu, tohleto jako tady právě v jednom svém článku, toto je abstrakt jednoho článku Michaela Berryho, jo? Takhle to tam jako napsal. On razil právě to, že se nemá říkat kvantový chaos, ale že se má říkat kvantová chaologie, protože to není
jako fenomén, ten chaos v kvantové mechanice, ale je to vlastně jako jakýsi obor, jo? Že to je studium těch kvantových vlastností systémů, které jsou na klasické úrovni chaotické. Jo? Ale všichni se na to vykašlali a nikdo to neříká, kvantová chaologie, kromě mě, mně se to docela líbí. A Berryho teda ještě, ten to taky říká. No a teďka jako jedna z skutečně z ohromujících vlastností, kde se ten chaos strašně moc promítá nebo projevuje, jsou korelace mezi hladinami v kvantových spektrech. Jo? Já si vezmu kvantové spektrum, to je sekvence hladin, a teďka budu studovat prostě korelace mezi těmi polohami těch jednotlivých energetických hladin. Jo? A teď velmi paradoxně projevuje se to, že spektra regulárních systémů, těch nechaotických, když prostě nakvantuju, vezmu klasický systém, který není chaotický, nakvantuju ho, dostanu diskrétní spektrum, tak se zjistí, že to diskrétní spektrum je nekorelovaná sekvence čísel. A když vezmu chaotický systém naopak, chaotický klasický systém, nakvantuju ho, dostanu spektrum, tak je to velmi silně prokorelovaná sekvence čísel. Jo? Projevuje se to například na rozdělení těch nejbližších vzdáleností. To je jako, vezmu si tady vzdálenost mezi těmito dvěma hladinami sousedními, to je nějaké číslo S, já ho vždycky vyjadřuju, tenhle ten rozdíl delta E vždycky vyjadřuju v nějakým, jako v jednotkách lokálního delta E, jakož střední hodnoty, prostě jaká v tom místě toho spektra, jaká je střední hodnota toho delta E. Jo? Vždycky to musím vyjádřit takto. A teď to, co tady dělám, je, nebo to, co se tady ukazuje, je, že vezmu takovejhle systém, to je biliard, jo? Což je prostě systém, který, kde se jenom kulička takhle odráží od těch stěn, tak tenhle ten biliard je jasně regulární, že jo, protože má kruhovou symetrii. Tenhle biliard nemá žádnou moc symetrii, tak je chaotický. Jo. Tady je vidět nějaká chaotická trajektorie. Tady jsou kvantové řešení, jako některá kvantová řešení. Vidíte, že vypadají kvalitativně jinak. A tady kreslíme rozdělení této vzdálenosti S, nebo respektive jo, histogram, kde je zastoupení těch jednotlivých vzdáleností. Pro ten regulární biliard vidíte exponenciální rozdělení, to je vlastně Poissonovo rozdělení, naprosto nekorelované, hned k tomu dojdu, proč. Pro ten chaotický biliard vidím totálně něco jiného, je tady nějaký takovýhle takzvaný Wignerovo rozdělení, který má úplně jiný charakter, takovejhle. Proč to exponenciální rozdělení je nekorelované? Tak to lze pochopit velmi jednoduše. Představte si, že mám jako nějaký tady nějakou přímku a teď si na ní vytknu nějaký interval. A teď jako to bude interval délky L. Jo? A já budu počítat, jako kolik, jaký je, teď tam budu házet nějaký kuličky třeba, nebo body, budu prostě náhodně kreslit tečky na tu přímku a budu studovat, jaký je rozdělení počet hodnot, který padnou na tenhle ten interval L. Jo? Tak já si nejprve zavedu jakousi střední hodnotu, kolik jich tam padne na ten interval L, tak ta bude asi nějakým způsobem úměrná přes nějaký koeficient A délce toho intervalu. Že jo? Takže to vlastně, když to normalizuju, že si zavedu nějaký interval, na kterým jako střední hodnota je jedna právě, že tam bude jedna ta tečka, tak můžu říct, že tohle je něco jako L lomeno L1, kde to L1 je teda taková délka intervalu, že ta střední hodnota je právě jedna. Jo? A tohle to označím jako L. Jo? Tak, to je malé L. Tak měřím prostě, takže tvrdím, že prostě počet střední hodnota prostě je úměrná tomu intervalu L a jako normalizováno je to takhle vyjádřeno, jo. Tak, teďka jaká je pravděpodobnost, že když vezmu interval o té dané délce L, malé L, že na něj padne právě N hodnot? Když jsou ty čísla nebo ty body tam rozmístěny zcela nekorelovaně, no tak to je Poissonovo rozdělení. Jo? To je Poissonovo rozdělení, který má tvar, jak to je? To je L na K-tou, L na N-tou, lomeno N faktoriál a tady je E na minus L. Jo? Takhle vypadá Poissonovo rozdělení. To je prostě to je pravděpodobnost, že na tom interval bude právě N hodnot. A teď si vezměme, že N rovná se nula. Takže PL pro nulu, tak tady to je nula, tady to je nula, takže tohle je jednička, takže to je E na minus L tou. Jo? A to je přesně to, co je tadyhle vidět. Exponenciálně klesá pravděpodobnost, že jak roztahujete ten interval, tak klesá pravděpodobnost, že tam není žádná hladina. Já vždycky jako říkám, vždycky, když je
prostě konečný počet dětí, ale platilo by to i pro nekonečný, v nějakém uzavřeném prostoru, tak vždycky jako začnu, když jako na počátku čas nula, tak říkám, tak teďka nám to už jako ubíhá ta exponenciála, že se stane nějaká vážná nehoda. Že jo? Tak prostě ta pravděpodobnost, že se nestane ta nehoda, klesá exponenciálně. Nejhorší na tom je, že se stane teda pak nějaká ta vážná nehoda třeba a pak si člověk řekne, no tak už teď máme na chvilku pokoj prostě, teď se nic nebude dít. A ono ne, oni jsou úplně nekorelovaný, takže jako zase běží úplně stejná exponenciála. Takže to je vlastně úplně nezávislý. Jo? Takže vidíte, že to Poissonovo rozdělení popisuje úplně nekorelovanou sekvenci. Jo? Zatímco tady vidíme něco úplně jiného. Tady jako je silný odpuzování těch hladin. Tady ty malý spacingy mezi těma hladinama nejsou přítomné. Já kdybych tady znázornil spektra, jak tomu vypadají, jako spektra, které korespondují těmto případům, tak vidíte, to je Poissonovský spektrum. Tady je strašně moc těch blízkých přiblížení hladin. Jo? To odpovídá tomu, že tady je ta hodnota vlastně největší. Jo? A tady naopak ty blízké přiblížení jsou jen velmi zřídka. Jo? Já bych teda teďka měl říct jednu věc, jo? Že to je jako dost zásadní, že kdybyste se toto pokoušeli dělat v nějakým reálným kvantovým systému, tak tam nemůžete smíchat všechny hladiny dohromady, všechny energetické stavy. Vy musíte vzít jenom stavy ze stejnou symetrií, například ze stejným momentem hybnosti nebo ze stejnou paritou. Musí to být, pokud je nějaký zachovávající se kvantový číslo v tom systému, zachovávající se veličina, tak to musí být stejný pro to spektrum. Z důvodu, který teď nebudu vysvětlovat, jinak by to nevyšlo. Jo? Tak to je jenom takový varování. Teďka dokonce, kdybyste teda narušili ještě jakousi symetrii vůči časové inverzi, že například do toho biliardu byste jako dali magnetický pole, tak byste zjistili, že ty hladiny se dokonce tady odpuzují ještě silněji. Jo? Že tady se odpuzovali jako lineárně, tady to bylo úměrný tomu S-ku, tady to bude úměrný S na druhou, jo? Tady bude dokonce kvadratická závislost. Ale to je prostě teďka v danou chvíli nepodstatný. Podstatný je, že spousta fyzikálních systémů skutečně byla už protestována, že takovýmto rozdělením se řídí. Jo? Tady například jsou jakýsi rezonance, jaderný rezonance, neutronový konkrétně, jako něco málo protonových rezonancí, o stejném spinu a paritě, studováno Oriolem Bohigásem v roce 82. Prostě tady vidíte nádherný Wignerovský rozdělení. Čili můžeme říct, jádro je chaotický systém. Chová se stejně jako ty chaotické biliardy a další chaotické systémy. Tady jsou další systémy. Jo? Tady je nějaký atomové systémy například. To jsou jako atom vodíku v magnetickém poli. Tady je nějaký typy atomů neutrálních. Tady jsou... Tohle už ani není kvantová fyzika, to jsou nějaké elektromechanické módy kvarcového krystalu, nepravidelně seříznutýho. Zase to vykazuje krásně chaotické chování. To jest tedy jako je tam vidět fenomén odpuzování hladin. No a dokonce můžu jít i daleko za hranici fyziky. Teď už je zase všechno fyzika, protože tady jsou různý příklady totálně mimo fyzikální. Tak tohle je můj oblíbený, to studoval můj učitel Petr Šeba v Mexiku. Rozdělení vzdáleností autobusů v městě Cuernavaca. Jo? A zjistil, že vykazuje to rozdělení s tím S kvadrát. To je zase odpuzování, to silné odpuzování hladin. Takováhle krásná závislost. Ku podivu pak jiní to studovali v městě Puebla, což je kus dál. Tam je... U toho je 4000 sopka Malinche, na kterou jsme tady s Pavlem vyšplhali. A v tom městě Puebla ty autobusy mají totálně jiný rozdělení. Tam mají zase Poissonovský, čili tam je to regulární systém. A řeknu vám, v čem je rozdíl. V městě Cuernavaca tam na každý křižovatce stojí nějaký maník, který za nějaký drobnou úplatu prozradí tomu řidiči, v jaký čas jel ten předchozí autobus. Jo? A ten další řidič má tendenci, prostě když jede příliš blízko za tím autobusem, tak zpomalit, protože bude mít málo zákazníků. Tam to dělají soukromníci právě. A nebo zase, když už je moc daleko, tak zase zrychlí, aby ho nepředjel jiný autobus. Jo? Čili on prostě má tu, jako je tam něco jako korelace mezi těma autobusama. To je vnášená tím člověkem na té křižovatce. A prostě ve výsledku je to tadyhleto rozdělení. Zase
to rozdělení, mimochodem, to, jako na to existuje velmi sofistikovaná a nádherná prostě matematická teorie, takzvaná teorie náhodných matic, kterou můžete studovat a je to moc hezký. A ta to všechno popisuje právě. A dokonce i ty autobusy v tom Mexiku. No takže v té Pueble tam žádnej takovej maník právě není. Já nevím, jestli to tam provozuje jako stát, nebo prostě nebo jako je to taky soukromý, ale nejsou tam ty lidi na těch křižovatkách, čili není korelace mezi autobusama a je to poissonovský. Další věc, kterou studoval Petr Šeba, byla autokorelační funkce EEG signálu. Jo? On tam prostě studoval nějaký autokorelační matice toho EEG signálu, zase je nějak diagonalizoval, dostával vlastní hodnoty a našel krásný takovýhle rozdělení. A tady jsou další věci. Tohle jsou nějaké korelační matice pro meteorologické veličiny. Tady jsou zase burza, fluktuace cen na burze, korelace cen různých akcí na burze. Jo? Skorelovaný. Je to korelovaný tak, že jsou tam ty autokorelační matice, jak si odpuzují vlastní hodnoty, které by byly blízko u sebe. Jo? Prostě takovýhle jevy tam jsou. Nebo dokonce tady je aplikace na molekuly proteinů. Existují aplikace na nějaký rakovinný bujení a podobně. Jo? Teorie náhodných matic se najde skoro všude. A jestli si vzpomínáte, v mý úplně první přednášce jsem zmiňoval článek Wignera, ta nepochopitelná účinnost matematiky v přírodních vědách. Ten článek vznikl někdy v 60. letech. A ten Wigner tam byl do značné míry inspirován právě tou teorií náhodných matic, kterou sám spolu vytvářel. Jo? Tak prostě to, že jako ta teorie náhodných matic, která je velmi sofistikovaná, je takhle univerzální a prostě projevuje se nejen v nějakých chaotických fyzikálních systémech, ale my daleko mimo fyziku, je docela udivující jako vlastnost. No a tím vám tedy děkuji, že jste vydrželi takto dlouho. Toto už je závěr mé přednášky. Jak jste slyšeli, vesmír možná není chaotický, nevíme, ale i tak je krásný. Jako spousta lidí je docela nešťastná z toho, že vlastně nějak není možný jako pořád propojit ten klasický a kvantový svět. Jo? Jako ten Michael Berry říká, že ta klasická limita té kvantové mechaniky je singulární, což znamená, že tam jsou prostě, no, že jsou tam prostě nějaké singularity. Ale čili rádi bychom měli jako jednotnou teorii, ale je těžké ji udělat. Prostě pořád jsou určitý sféry, kde je výhodné používat klasickou mechaniku a sféry, kde je výhodné používat kvantovou mechaniku. Mně to ale vůbec nevadí, já jsem naopak rád, protože právě ta krajina na pomezí té kvantově klasické hranice je velmi dobrodružná krajina, kde je spousta hor a roklí a to já mám prostě rád tam takhle chodit. Takže já ráno třeba přijdu do práce a můžu se rozhodnout, jestli budu dělat klasický diskurs nebo kvantový diskurs. To je prostě dobrý, že se člověk může takhle pořád jako rozhodnout. Takže já, mě to celkem, to, že existuje takováto hranice, vyhovuje a možná, že ani nikdy nedokážeme ty dva světy úplně sjednotit, jo, ale tak. Tady jsem vám dodal některé prostě nějakou potravu na další čtení. A velice vám děkuji za pozornost nejen při té dnešní přednášce, ale během všech těch šesti přednášek, což vyžadovalo značnou dávku trpělivosti a dneska, že jste oželeli ten hokej a tak dále. Děkuji.